Čauko, borci. Já jsem teda přišel zvonku, protože jsme tam ještě něco robili na zahradě, takže jsem tu trošku neskorče. Dobře, jdem pročítat teraz čet, takže TS a to se dnes bude aj losovat o to, kdo bude ten pojde násobí. Ano, dneska se to bude losovat, abo budeme skôr my vyberať. A možno ich vybereme o dost viac, ako jsme plánovali po začátku. Takže tak. Čau, Nasenkovi můj. Ano, čau, Vaďo, plec, čau, čau, Vaďo. Mimochodem pre tých, ktorí už chcú, on tak už som poslal prihlášku priamo. Lol, lol. Ty si jeho kam... Ano, a dopoď je môj kamoš. Ano. Aj, ano, hrá na serveri. Dobre. Dnes teď mám počí... Nefunguje počítač. A, ok, tak. Nevadí, stačí dať prihlášku a... tom, jako v polovici, po jednej hodině, já nevím, ještě to nějak vyřešíme s Pramo Igorom. Možno o 7, alebo o pol 8 bude se losovat o to, kdo půjde hrát na server, takže... takže můžete už vyplňat rovno teraz, no poslal ten formulár už. Je to na Google, ten... Google Forms, alebo Docs Forms, já nevím, jak se to prostě volá. Takže ano. Hneď keď sa mi zapne aj Minecraft, tak... to? Toto mi potrvá, kým zapne Minecraft. Teraz počítam. Zapol som, aby sa nemuselo to. Aby mohli sa napojiť hocikdo. Napísať niečo do správu, takže aj keď môžete pozvať aj kamarátov. A tak určitě by se všetci došli do tak. Aby byl ten čin jako živější, tak jsem to vypol. Aha, nevypol. Proč to je zapnuté, ha? Tak počkejte. Iba. Cokoliv. Uložit. Čau. Ok, už máš vyplněné. Ok, tak to je super. Čau, Firexy. Vítaj. Takže nějakou o 9 nebo o 10 to bude řešit. Takže za chvilku sa mi zapne Minecraft a půjdeme... Proč sa mi chce zapnúť Minecraft? Ježišmarja. Musel by som sa pýtať, že si máte aj vy problémy s Minecraftom, že sa vám akože kdykoľvek proste odhlási, vás to musíte sa znova prihlásiť. Ja som to nejako zapol na mojom účte a ma to nonstop odhlasuje aj na Google, všade ma to odhlasuje proste. A už ma to štve tak strašne. Jsem přihlášený, ok. Tak potom budeme za nějakou dobu. Losovat, nebo vybereme podle toho. Možná jsem to nenapísal, že je dobré se rozpísat. Kde tam poslat tu slohovku? Ale samozřejmě, kým budete mať viac toho, no tak pravděpodobně si dají na tom větší prácu a budete mať větší šancu zobrať. Ještě by som tam mohl napísať, že doporučujeme sa rozepsat. Dejte mi chvilku a hned uvidíte aj niečo z Minecrafte. Ešte niečo vyskúšame. Počkej. Dobať, jo, oni už sú tady v hovore. Ideme za nima. Ďako. Ďako. Už mám dve prihlášky, takže tak.
Ty si nahlas, no já vím, ty si nahlas, tebe dám trošku tichšie. Já si vypnem voice mod. Jore. Dobre, jdu... Dobre, zase jdem čítače, protože... Dobre, Dobre, takže čítam chat. Jsem prihlášený, OK, tak co, jak se ti vede... Dobre se mi vede, Firexy. Na jakou ten server je verzi? Můj počítač utáhne verzi jenom 1.8. To je ten možná problém, protože... 1.8 úplně, ten server je na verzi 1.18.2, takže bohužel. Jinak pozdravujte i krála. OK, Kláro, tak... Já nevím, či to... Ta... Čau, Kláro. Jo, pošlu. Kámaňu pozitiv, musíš posílat. Ok, a vyberat se bude kedy? To se ještě pojem dohodnout to, co jsme na hovore, to už jsem čítal. To je velká škoda, no. Ale bohužel ten mod je iba na jednu verziu, takže musí být na tu jednu verziu určený. Musí to být na té jedné verzi, na který je ten mod určený, tak... Jo. Dobrý, Jore. Oni sa pýtajú, že kedy by sa mohol ten server štartovať. Tá, nie server štartovať. Že kedy bude sa vyberať to. Ja bych to dal, že sa to bude vybrať buď o 7:30 alebo o 7:00, keď tam bude trošku viac prihlášok. Keď bude na 7 na 5. No až, ale ja bych dal, až keď budú trošku viac ľudí na server, takže ja bych dal napríklad... Posun, pôjdeme do nedru. OK, takže dneska... prosím ťa, Manufriky. Mohol by si keď tak zapnúť whitelist a prijať tam ľudí, keby náhodou sa tam niekto chcel napojiť, čo nie, pretože... Ja sa bojím docela, že liknem IP-nu, vieš. Že? Bolo by ale dobré, keby si mohol nejakú tú IP-nu. OK, daj whitelist a napi... Manufriky, napíšem ti... Ja sa tam tak idú napojiť už. Zväč render distance? A... Ja nemám whitelist. Okej. Okej. To počujete vidieť celá mapa, nie? Už si dával navrch? Už si dával Manufriky ten navrch, čo som vravel? Alebo nie, včera. Že každá season by, session by sa world border zvyšil o 10 blokov, aby nejako sa ten world border pohyboval, alebo opäť. Pretože za mňa by to bol dobrý, aby sa nejako rozširovalo a keď tak po nejakých sessionách by sa dalo proskúmať nové veci, pretože keď sa budeme proste pořád zavřený v jednej kostce, no tak je to docela na huby, neříkam nic. A ona... Ja bych dal keď tak, keby bol strašne veľa infikovaný, že jeden kurisek by dostal proste kompas na tých posledných. Že by mu... Ne, tak... To je sračka, okej. Okay. Wait. Okej. Okay. Wait.
Wait, ja niekde idem, vrátim sa tak za 50 minút, však okej, okay, však okej. Okay. To možno vtedy priamo začneme aj losovať, uvidíme. Tá, ale v podstate, ale určite to bude isté vtedy, keď... v podstate budeme losovať vtedy, keď bude na streamu 7 ľudí, čo vy na to. Aby tam aspoň niekto bol. Takže, keď na streamu bude 7 ľudí, tak... bude to. Budeme losovať, že kto to... Kamo, moje vyjadrovanie dneska je vážne na nule. 20-ke. To na 20-ke. Nie, že proste... ja som vravil, že budeme losovať vtedy, keď bude 7 ľudí na streame. Už je 18. Už je 18. Jore, je 18. Ne. OK, borci, čo ste v mojom týme, takže manufriky a podstatný. Už sa môžeš napojiť. Jo. Jo. Hej, jo. Ty prase. Ja počkej, vás nie počuť celú dobu. Okej, okej. To by bolo dobré. Ja. Už je vás počuť. Ty si Slovák? Áno, ja som Slovák. Právne, ja som Slovák. Co tam dělá, čo to plizí? Nie, to je manufirky. Cože ja dělám? OK. Víš sa dělal? Hej, víš sa dělal? Nerob. Dobrý. Tady to, neviem, jestli ste videli, ale tady sme postavili takto aj našu místnosť hlavní. Tady je... Tady je otrok Aďo. Tady má krásny domček. Víš, tak čau. Tady je císar Damada. Tady je císar Manufriky. A tady jsou naše doly. Ok, dobře, máme vyřešeno. Takže zase půjdeme na spawn, jak to bude začínat, ok? Pokud mě ještě budeš pokračovat na zjad, tak se stanem na skvál půrínkom a zavním tě. Oh no. Dobře, tak... Bych nedělal, jako. Počkej, má, ale víš, že... Když chceš být furik, já tě klidně změním, já mám... Co se vezpraně? To je docela lákavá nabídka. Kámo, kdo se mi furik, kdo se mi furik, dostane i, dostane šípom, který se má International Destruction of Multiverse, ale on... U vaší base je furik, jen tak pro... Čím o tom si ho? Limonáda, limonáda angličtina, jako... Limonáda angličtina, ten out of ten, jako... Ne, to mi furik, to nechoďte, to je furik. Na furika! Na furika! Co tu je? To po mně, ne! Aaaa, pozor, Jor! Oh, kámo, Boris měl armor. Potřebuješ DSC shield. Co z něho padlo, co z něho padlo? Oh ne, já jsem, vidíš tu tečku? Vidíš tu tečku? Vidím tu tečku! Kde? A... Oh my god, tečka. Na hlavě tečku. Aaaa, co děláš? Už máš větší tečku. No, já jsem se všiml, no. Jore, můžu, prosím, čo spadlo z těba, čo spadlo z těba? Čo spadlo z těba? Tá, něco z něho padlo, něco růžové, tá, oranžové. Jo, padá. Daj mi to. Tadle barv, tady to barvilo z něho padlo. Aha, aha, tak to nic. Ježi, to je oranžové, já jsem barva slepej už. Já počkej, já nemám chat, já si otvorím chat vlastně, to by byl dobrý nápad. Aby som mohol čítať instantne chat a nemuseli ste čakať. Tak dejte mi chvíľku. Otvorím si ho na mobile. Ale jakže sa unregister... Jak si niekoho unregistrnul? Lomeno, LO... Jak to bolo? ALC myslím, že? Ne. Ja jsem zase ček, okej. Jak vypadá spawn? Ja musím... Chcú vidieť spawn, takže jdeme na spawn, borci. Jo, jdeme na spawn. Jdeme, jako vždycky jdeme. Je, okay. Ano, plezi, je žetý na spawn, alebo nie? Já bych dal, já jednou se tu spawn už na Karla. Jo, můžeš všechny, teď se odpojí a připojí ale je registr. Já mám zopat to, co jsi říkal, ty si dal to heslo, ne, jo, bože. Já jsem zapomněl.
Já taky, takže to není. Ale dejte si tam heslo, který si budete pamatovat. Ale dejte si tam napka heslo od vašeho... Jo, nějaký, co si pamatuju. Dejte si tam třeba heslo od vašeho bankovního účtu, ať vám ho můžeme ukrást. Prostě tak! Ale ne, ale ten plugin, co používám, ono ti to neukáže hesla těch hráčů, bohužel. Jo, takže ani v konzoli, ne? Ne, ne, ani v konzoli. Ne. Ještě že tak, takže neboj se, šunko mi ti neukradne. Okay, já půjde... Krás, tvoje prosím od data. Dobre, a kdy půjde... Do sušenkou. Já musím tě prostě preklikovat. Dobře, kdy půjdeš na spawn? Tak, do Netheru. Do Netheru půjdeme o 8, ne? Tak. No, já nějak kolem 8, až něco zase uděláme a pak teda půjdeme tak. Jo, mimochodem, tady to je Karel. Karel the shopkeeper, no. Karel, Karel obchod. Je prostě Karel. Latex protection. Kámo, my musíme získat latex protection. Ne, ale oni ti fakt se tam potom spawnou. Kámo, musíme získat latex protection. Tak to změním, já to změním. Okej. Kdy budeš doma hru? Že ty máš ještě ten efekt. Okej. Tady to je Karel. Dobře, tak pojď. Tady to je Karel a... A jdeme za Karlem, pojďme za Karlem. Počkej, má, můžeme koupit si latex protection, trojku. Počkej, ještě já se změním. Je ještě čtyřka, ale to je... Ty jo, vy, jo dobrý. Tak myslím, že nějaký, ty krystaly máme v base, ne? Ano, máme, tak koupíme latex. No? Koupíme latex protection. Teďka bych ještě nekupoval, Okej. Jdeme za Karlem, jako. Jak získám laser emitter? Co se podívej, jak se to kraftí. Aha, je potřebu komputer, a jak získám... A to je tak zložitý tady. Je, no. Je, další diamanty, díky. Kdy mi je co, já jsem taky youtuber, a mi... Ano, vím, už jsem se díval včera. To je dobrý jméno pro vesičana. Já souhrál s tím, pes Karel. Tamto, není snow biome, to je changed biome, a tam bych ti nedoporučoval chodit. Kamo, musíme se ho reálně počít, jak je velký. Dobrý, nezvětšil se. Toho se nezbavíš, to je obrovský, je trošku větší. No, tamten je malej, to je malý changed biome, ale tam! To je snow to doleva. Ne, tam zatím, nad tím kopce, tam je obří. Jo, ještě tam. Počkej. A tam jsou aj ty krystaly. Dejte mi chvilku, zkusím vykopat ten change biome. Opravte zhruba ten efekt, on má zase weakness prostě. Nemá. Máš weakness furt? Jo, to je ten problém, že já jsem nemohl těžitovat, ne? No, to je problém. Dobře, počkej, já zkusím vytěžit ten change. Ne, je to iba na povrchu, ten change je na povrchu. Hello, stav. Ne, jenom některý jsou na povrchu. Máš to už? No prdele. Já tě můžu jednout pořád. No, dobrý, tak mi říkáš, že to nechci. Můžu zřádku. Dobrý, ale tak prosíš. Tady vidíš obchod, ne? To je tam. Jo, starý. Kam jsi šel? Nějaký náhodný věc. Ten meč vypadá, že je OP, ale však OP není. Jakom pro info, nerob si reklamu, jinak tady přijde Havi a nebude to dobrý. Okay. Takže Havi, keď vidí reklamu někdo na mom streamu, tak není úplně moc přátelskej. Zajímavé věci teda, no. Ježiš, Purísek, pomoc! Dobrý. Kde? O ne, rychle. Kam jsi šel? Do toho sám zase. Kde spavnou? Jsem bílej, ale jakože bílej. Jakože seš otroka. Okej, ranuju pryč. Okej, už seš mrtvej prostě. A plazery se už ti nepomůžu. Bye. To nemůžu těžit. Nic. Žijem. Tak nežijem. Jako, že seš kurič, seš bílej. Ne, ale nejsou tak dostatočně bílej. Já mám jenom bílou obrazovku. Jo, aha. Tak to jo. Kamo, mal si... Ale mám akože bílou ruku, ale zároveň nemám skin celé bílé, akože prostě iba mám tak hlačky. Kde seš? Ja som tam ťažil v tom biome, som si tam ťažil veci a on tam prišiel pošle furi. Proč v change biomu? Aby si zasloužíš byť infikovaný. Aby ja ti nepomůžu, jako. L plus ratio, nemáš vložit do change biomu. Ja normálne to livu, ja odsaď livu, ja jdu do basky zpátky. Ne, ja som jenom sa naťažil nejaký latex gu, aby som nemohol... Prač Karlovi. Kámo, to není worth it po těch pár letech z GU, jako to není. Ale neprodávej to Karlovi, my máme ten Purifier v base. Já vím. Já si ho rovnou vezmu k sobě, protože nechcem, aby nám to ukradla zubatá sušenka, protože to je zubatá sušenka. Zubatá sušenka krade teda, tak jestli bude krát, no tak tady mám... Zubatá sušenka je asi tak druhej nejvíc černý člověk na planetě Zemi. Jak to druhej? Dobré, zubatá sušenka. Tak ještě první. Zubatá sušenka, jestli budeš krást, tak víš, jak dopadneš?
Jako, já mám můj kanister. Já mám teda zkušší šíp. On má kanister. A to znamená, jestli budeš hněvat, tak se staneš furíkem a ale budeš... Ale aspoň zaujete jako černýho furíka. No a bude černý furík. Toho gas, no, toho gas, protože ten je fekální. Ne, on si může vybrat svůj hair color a podle toho bude barva. Jo, vlastně já bych mohl napísat na můj YouTube, že streamuju, že? To je dobrý nápad, no, to by se hodilo. Kamo, ale to jsem ani na mém streamu nezaznačil, to proto nikdy nepřišel. Co to asi nikdo nepíjel. Okay, jdeme, jdeš tady? Tady, sušenko, chceš ukázat širokovou pevnost? Ne, kamo, to dopadne špatně, ten ty prvíš tam ovec. Kamo, ten můj scroll wheel dostal už vůbec nefunguje. Hej, a dneska bude hrát Citronáda, nebo? Já nevím ani kde. A tady je to koho teda? Tady je Borv, Kebab, já. Dobře, už jsem napísal na mém tom. Jo, počkej, ty, dobře, našu bejsku jim mě ukazuj, jestli ukážeš, ukáž mi od... Ukaž mi jejich bejsku. Ukážeš... Pár bloků odsaď, jo, nevím. Kamo, jestli mu ukážeš, tak tento šíp ti zostane v prdeli a nebude se ti to líbit. Okej, okay, já bych vzal zubatou suženku na náš tým, jako. A oni prostě bydlí tam, kde hodně pomerančů, oni jsou závislí na pomerančů. Vy máte ryby, my máme pomeranče. A co pomeranče? Pomeranče se vyplatí. Ale hlavně máme stroje. A prostě tak. A zuba to cušenko, jestli něco ukradneš. A kde to je? U tvé babičky doma. U mě. Ale tam jsou pomeranče, tam prostě jdi dál. Máme prostě 16 těch latexů, počkáme, máme prostě 16 těch krystalů latex, takže jeden ten... Ty máš nějaké irony navyše, protože se mi zničila sekera. Jdu za dveře. Mám irony navíc, prostě na sekeru. Ok, můžu? Jo, já teď jdu k base. Ty u nás? Já jdu teď do base, já jsem 86 bloků. Já vím, ale jestli je tady u mě ten... Sučenka už. Ona lubí pomaranče. Ano. Tance. Já ani nevím, kde to je, jako. Kamo, jak jsou ty pomerančevníky? Kamo, choď ku Šrekovi. Choď ku tým krásným dverám vstupovým, které jsou na architektonický skvost. Ty u nich? Nějaký... Jo, tady jsou nějaký dveře, no. Takový divný dveře, no. Co s nima? Myslíš také tam, kde jsou glasy, že ano? Tam, jak jsou glasy. No, tak se pozri, tam, kde je tam veľa pomarančovníků, vidíš? A co je pomarančovník? Takový pomaranč na stromě. No, je tam hodně oranžového, když je to pomaranč. A pomaranč je po anglicky oranž. Pomaranče na strome. Ano. Vidíš to? Rostou. Na oak stromech, hlavně na dubech, že jo. Čau. Na dubech často rostou. Já ti nevidím pořád zuby, ta sušenka. Jestli by tě zajímalo, já tě pořád nevidím. Já nevím, kde jsi, ale nevím tě. V naší bejsce. Může u nás doma. Jo, je v naší bejsce, no. Zde vrataté diamant. Ale je tam. Tam je? Dobré, máš štěstí. On ho nevzal. Máš štěstí. Bol tam 3. Nebolí. Ne, počkej, tu bol 3. Ještě. Prosím tě, můžem 3 irony? Kámo, kdo to prepísal, tu cedulku? Jako? On ti zrušil. A přepíšu. Ne, já. Ne, dobrý. Okej, vykaz něco. Vykaz něco. Jeba, tam úplně mučíte, co mu děláte? Kámo, však bude náš druhý otrok. On zlobí, kvůli. Jo, a kdo se tam? Ještě. Já jdu pryč. Jak to, že nemůžu tady v tom světě... Nikam nejdeš! Nikam nejdeš! Bez toho, aby si ho frýt, nikam neodjdeš! Jak to, že tady na tom serveru nemůžu nic těžit prostě? Já mám adventure mod. Jo, já mám adventure mod, změníte mi to někdo. Prosím tě, vraca do pejzy, to bych chtěl. Můžeš, omlouvám se. Dobré, keďže máme tady nového otroka, tak tady... Adoplayza přeměňujeme na tom, jak se to volá?
na... Čo je nad otok, nad otrokom? Nevím, honestly. Otroka, I guess. Polský, tam... Nie, ale že je... Je šlachta, pod tým je... Mešťaní, no tak on bude mešťan. A dopeď si, ak sa vrátiš, tak budeš mešťan a budeš mať rovnaké práva. Budeš mať o dosť lepšie práva ako otroci. Ja bych chtěl, dát Sušenku přímo do našeho týmu, protože Sušenka není úplná lopata, jako. Takže on není otrok. Ne, nebude plný otrok. Je, zatím ne. Prosím tě, ať úplně si vrace, nebo to opět špatně. Nebo si tě najdu a stane se s tebe furík. To co? No, však. Ty chceš být furík. Ne? Ne, to by se neptal. Ale ne, já jsem se ptal, ale to je dobrý, asi ne, že? To je docela dobrý, aj. Ale jako, bude to větší asi švám, tak budem, lebo toto je jako... No, ale tak ale vrať věci. Tak ty si já... Ne, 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 ty si... Kamo, bro, nám prostě sežral věci. Ještě mám, já mám ještě vidět více. Bude se jmenovat Otrok Karel. Kdo? Já mám příjmení Mešťan. Aha, okej, okay. Zajímavý. Cool. Jor, co děláš kousek od naší bejsky? Kde? Počkej. Počkej, má, nám zmizl ten, kamo, ty jsi čas pod zemí. Používám, no, ale jsi pod zemí, no tak to nepoužívej. Já ani nejsem, víš, kde jsem, já jsem v podzemí, tak jestli mě můžeš vidět, že tak. Jsem trochu pod tebou, tak to je docela sus, jako. Vidím, no. Tak já... jako to by vás neměl já... vidět, ne? Já jsem si asi vypl ten overlay settings a potřebuju ty tady. Okej, prosím tě, já můžu... Už já doplně zpátky, takže máš štěst. Claim chunks... Prosím tě, já můžu ty tři irony, aby jsem si mohl vykračit do exku. Prosím tě. Mám friky. Čepi. Kámo, kdo nám zničil naše krásné dvere? Já jsem to udělal, protože to strašně štvalo. Kámo, ale to je bezpečnostné opatření. No. Tam musí být. Nemusí. No, bude to tam. Uděláme si lepší dveře, jednoduše. Pistonové dvere. Ne. Change, laboratorní dveře. Ty se nemůže chodit už? Nejsem si jistý. Prostě vypadají epicky. Můžu prosím ty tři irony? Jo, ty tři irony. Jo, tady jsem pro těma získal ten gul, který má stal skoro život. Nice, okej, to se hodí. Můžeme z toho udělat padl, který můžeme potom hodit kolem toho basic naš, nějakýho Jonáš Epic Gamera. A potom budeme si v high. Myslíš jaký? Můžeme se udělat ženou. Pokám se na tebe Jonáš. Udělej si nedivý brnění. Jak nedivý brnění? Nedivý jako... Aha. Huh? Koukám na tebe přes mobil, okej. Okay. Jakože nevidí, ne? On nevidí to brnění. Jako já třeba vidím. Odvidí! To je, pojď se zbavit všetkých těch stromů. Musíme se tady zbavit těch, musíme udělat tady reformu, uděláme tady hradby nové, okej? Okay? Můžeme, jako můžeme. Ale keďže my jsme hobiti, tak nebudeme mať škaredé stonové tie, ale budeme mať krásne drevené. Hradby. Abo bedrockové. Mne nic napadlo, počkej, kvůli máme ledru. Oh, come on, man, what the fuck? Wait, jo! Come on, let's go, to ne, no way. Nás, nový mešťan. Pomůžeš nám pokázat všetky tyto stromy? Já? Ano. Nie, ty jsi mešťan taky. Já jsem mešťan. Ale kámo, mám pro tebe nejlepší kalhoty, kámo, to nedáš, jako. Nemáš latex kalhoty, že ne? Ne, dívej, mám žužový. A co je ten latex? Kam si nedám, já se bojím. Ne, ti nic se nestane. Máš, že jsou bugnuté? Stále jsou bugnuté. Koukej. Čau. Ne, ono, když si má umírat, tak se sebe stane furík, ale jinak nic. Pojďte na server. No tak, kámo, já umírám až moc často. Jdeme v vodě. Tady budu žužový v co v Česku. Je vidno, že jsi spatný, jako. Kebab! Ahoj, kebab, guys. Kebabík. Kurva, jsi vykračil krumpáče. A ne, pikexy. Jako, děkuji, že mi chceš koupit kebab, ale já teď nemám zase tak hlad. Kup si kebab, v kebabu vyrohlík. Jo, myslím, že kebaba mám mutnutého, typ. No, ne, nemám ho mutnutého. On prostě nemluví.
Dobře, prosím tě, můžete všichni, co jste v našej krásnej hobití populaci, pomoct mi kácat všetky stromy. Ok, potřebuju taky nějaké věci, potřebuju šípy, hodně šípů. To pak půjdeme, najprv počkejme, najprv udělá... Jdejte, kraftěte mě, to je jedno, prostě skvěl. Najprv uděláme venek, najprv uděláme pramo ty hradby a potom půjdeme prostě kopat dole. Ok? Jo. Kolik je, ok. No tam má zaplay Minecraft music, extrémně hlasí to, ale to sníží všechno. Já strašně laguje. To taky, jo. To je boje other place. Hej, Ior, kde seš? Já těžím. Keď bude 7 ľudí na streamu, tak budeme losovať alebo vyberať skôr, kto bude na serveri. Ale invite nás na ten stream Limonadu svoj babičku, svého dědečka, své kamarády, svoju matku, všichni znáte. A nech všichni dají odber. Nech dají všichni odber, aby sme dneska dosiali 450 odberateľov. Kaško, kolik máš teďka? 245, myslím. Tvá babička bude velmi šťastná, jak se bude dívat na to, jak tady bojujeme s chlupáčem. To bude až epické. Aha, tak 244 mám. Ona bude hrozně smutná, protože zabijíme. Kočičky. No jakože jo. Ty jsi taková kočička. Kamo, ty tam necháváš dva bloky prostě v tom. Kamo. No, ne! Sorry, Ayo, please! Co se stalo? Keď kazíš stromy, tak je vítěz všechny. Co nedělá? Co dělá? On tam nechával jeden blok úplně hore oku. O, bože, tak to ale... Kamo, to je válečný zločin. To je válečný zločin. Hej, přesně vůli tomu, to seš otrok. Přesně vůli tomu. Tak Fulbright? Není přelagy na to. No jako já mám nainstalovaný Fulbright a já vidím teda... Jo, ono, to na Forge. Já ti potom když tak počítám... Teďkom se na tebe koukám na počítači. Za stěrky dal. Já jsem ti dal odběr a máš 244. Aha, mám pocit, že ti aspoň... Mám pocit, že nějaký lidi mi dali proč odběr dneska. Taky manky. Ještě můžu dát, jako keď seš. Oh, tady je diamantů. Ne. Dobře, pokazíme tady... Nesadte tady ty stromy, prosím. Potom uděláme tady sád právě, kde to budeme sadit, ok? Jo. Čemu potřebujete tak tolik dřeva? Kam zána... Máme těch stromů, kde zavazí. My máme hodně dřeva, nebo díky mně. My nepotřebujeme dřevo, my se zbavujeme těch stromů. A získáváme naše drahocené pomaranče. Ona lubí pomaranče. A musíme udělat celou roli to založenou na pomaranči. To je hrozně těžší, že na opalu. Já myslím, že to toho postavit svastiku. Kámo, bro, postavíš tam svastiku a půjdeš do pekla. No tak má na Europe to, však víš. Když umřel, něco se mi stane? A pokud nebudeš mít na sobě... Chci zabít kulice, aby se něco stalo. Ano, alebo pokud nebudeš mít na sobě ty krásné žužový kalhoty. Ano, žužový kalhoty. Hej, Sušenko. A my máme žužový kalhoty. Dělej, Borfa. Aha, pochopitelné. Co tam děje? Co tam děje? Já nevím. Dobré, jak uděláme, pokud uděláme ty hradby. Hele, to byl sound effect někoho, z koho se v realitě stával Fulík. Jeho poslední slova byly... Počkej má. To nechcem, čau. Chcem, daj mi to. Je, tady. A co děláš? Chceš do tlamy? Ne. Kde? Tady? Já chci tady jistit. Ty tohle to skončí? Ha? To? Co já vím. To? Zdravím 4 lidi na streame. Proč ve vaší base nikdo není? Já vám dám ty růžový kalhoty do té čestu. Tak si dáte kalhoty. Jo, posílám. Dá si ty kalhoty. Hele, vedle postele máte tu čestku, já jsem vám tam dal to, hej, kebabe, máš tam v čestce žužové kalhotky, jo, vem si je. Kde?
Dobře. V kolik hodin to tady dokončí? Buď to končí v 9, abo půl desátý. V 9 asi, pádem jako. Pojď postavit hradby. Já musíme mít hradby. Musíme! No ooo. Já mám, já mám růžový trenýrky. Let's go. Svádě umfy, uvidíš, co se stane. Ty co? Počkej, keď s nima umřeš, tak dostaneš 25 diamantů. Právě, přesně tak. Jo, fakt, fakt. Jo, tak to zkusím, no. Kde mám ukradl všetky pomeranče. Počkejme takto, že by boj hradby, dívaj se. Ano, friky. Dám. Takhle by boli hradby například. Prečo pomarančové? Ale ne ze dřeva. Kamo, dřevo vyzerá pěkně, věř mi. Okej. Nevěř mi. Barák z dřeva. Ježiš. Oboji tam mám stáhnout, jo. Ona lubí pomaranče. Zakázané pomaranče. Ha? Jsou zakázané, Takže žijené pomarančový lidi. Proč jsem mě lagl chat na obrazovku? Já nevím. Ok, už nic, v pohodě. Co robíš? Co je? Však stěny. Takhle jsme to pak jako nechtěli, no. No tak jsem mám povedat, že jak chtěl. Však byla 3 dreva tuto tak. Ko. Jo, tak jo, tak. Jo. Mhm. Nechápu. Takhle. Mě to ani jednou nejde. To budeš muset vypnout Minecraft a zapnout základ. Jo, máme border, jo. Ano. A je můžu spát? Ne. Ne? To znamená asi, že jo. Tak je, tak já budu spát. Mhm. Co se tam děje? Mimi, co za zvuky? Kámo, vypněte si ty soundy. Kámo, bro. Skill. Iš! Mám, okej, manufriky vypínej. Co, já už se nepouštím. Kdo to pouští? Teďka nikdo. To není soundboard, aha. Ty máš prostě jako to schizofrenii. No, to se ti asi zdálo, jako. Budu tady reálně slyšet prostě sound efekty. Co? A co jsi slyšel? Prostě nějaký šuštění. Tak to asi nebude soundboard, jako. Diamanty. Ale to je takové speciální šuštění. Čo, jaký šuštění? Jaký šuštění, fuj, jsi taký prase. Fuj, to se nemyslíš vážně. To chmědl? Tě se nedají počuť, prýmpo. Jo? Kdybych chtěl tvoje šušně, fakt jak jsi špatný. A na jak dlouho stane ten štíl, ten šíl, ten TST? Tady bude teda brána. A na kolinku. 500 durability, 500 durability. Ne, to nejde tam dát ten, to co jsi mi poslal. Do morska. Ale lopata jsou všechno, když jsi mal lopata. Jo, co myslíš? Jo. No tak to tam prostě dej normálně. Ne, to nejde. Hej, what? Jsem tě ukážu. Lopata, sušenka je prostě lopata, jako. Co řešíte? Jdeme do kejvek? Ale jdeme mají? Počkej chvilku, prosím, dostáváme bránu, ok? Já, ok, tak to jo. Oh no. Ono je to takhle symetrické, to je špatně symetrické. Hej, Ior, já půjdu do asymetrické? Ne, to je počet. Ježiš, to je takhle to... udělaný, to nechceme nepárný počet. To je asymetrické, nebo co? Je, len trošku to nevycházelo mi. Já bych chtěl... že bychom aj tento kopec dali, potiaľ to. Teďko tady ten kopec urovnávám. Ne, to je kopec, ale že to vím, to neumím tebe. Jinak je to nejdeš amokáže, tak to ignoruj.
Nič. Nic? Jako nic? Tak jako asi nic. Určitě to není schovaný Among Us. Jo. Ano, tam je furik v brnění. Jestli máš povat ty růžový kalhoty, tak bych si je sundal jako. Tak jako, jak chceš, jako, jak ďalko? Kamo, ne, vážně, jestli máš ty kalhoty, tak si je sundej, prosím tě. Já ne, já mám to, já jsem si je sundal. Dobrý. V pohodě, v pohodě. Nebo jak jste říkali, tak... Tak oni doopravdy robí ty diamanty, len ty jsi zabít furik pritom. Oni keď umřeš na... Oni keď umřeš normálnou smrti, jo? Tak vlastně jsme sarefury, když máš ty růžový kaloty, tak ono, když jakkoliv umřeš, tak se jsme sarefury. Drk hubům a chceme jít furika tady. Nechceme právě, že? Aspoň jedného. Ne, už máme. Já máme. Tože líbil, tak to bohužel, jako to je prostě smutné. Jdu podívat k vám na bejsku. Do hobití okay. Nory, jak to tam vypadá. Nory, bory, hory, nebo co? Psali jste nějaký test ostatní? Měl jsi nějaký test? Měl. Jo? Ne, vlastně, dneska ní vlastně. Hej kebabe, chceš se podívat na ten plyn? Že co? Co za? Ne, kebabe, ne, utíkej! Ne! To není plyn, to je plynová komora, doslova, to je plynová komora. Kebab! Hej! Ne, prostě. Kebab! To je dárek pro tebe! Kebab, pojď, pojď se vrátce! Kebab, come on, man! A come on! Nejsem rozbíjet, nejsem huligán. To jsem sám back, gypsy, jedím gypsy, okej. Ne, vrátce! Musíš každýho nakazit! Kebab, come on, to bude zábava. Nekřič. Tak ale jako jestli mě budeš punchovat, tak to použiju reálně, jako for real. Ne, prosím. Já ti dám dva upečené lososy. Jo, okay. tak to beru. Ne, vytrejdu za tři. Tři lososy, tři upečené lososy. Ne, jaký mám je chudej, on to ani nemá. Lososový rohlík, oh my god, to chci. Kamo, co má Adol s pomazánkou a rohlíkem, jako? Já nevím. To jsem se o tolikrát pýtal. Bro udělat cokoliv, bro udělat z čehokoliv prostě pomazánku, anebo z toho udělat rohlík, jako. Mhm. Hej, citrona napoje dneska? Já nevím. Kamo, Adol Place má asi nějaké mentální trauma, prostě jediné, co dokáže vždyť, tak je pomazánka. Když mu jeho babička vždycky namazala rohlík prostě tou nejvýzdivnou pomazánkou. Ona prostě našla okurky, znojemské okurky prostě v lednice a namazala mu pomazánku s tím, jako. Právě. Nefunguje. Co dělá keypad? Nebo nefunguje. Co to je? Ne. Otevři option. Keypad? To je jenom na roleplay. To máš tam takže několik skol a to když tam napíš, tak to aktivuje co a máš takovou jinou tu. Vidíš to? Je to dobrý? To nemá žádný practical use. Úplně jiný, vypadá to jinak, ne? No, vypadá to jinak. Okej, okay, a tam máš teda to... Brightness, třetí ved hnedka. Brightness, 50. Tak keypad je dekorace. Apply. In-house. A dáš apply a done. A ono se to uloží. Jo, díky. Mléčná pomazánka, to je tupak. No, to už je olekomos, to už bych se jako já nevěděl. Kamo, to je... Jo a limonádo, já jsem ti to ještě nefek, ale tvůj komisín už je hodně jako na tom dobře. Super. Usalo jsou, alebo bude? Ho? Já i losování ještě bude, to... Musíš plačkat! Musíš ale invitout svoji babičku, svého dědečka, své kamarády, svoji matku a svého otce na tenhle stream. No formulu. Protože co nejvíc lidí? Ne, nakonec jsme se dohodli, že losovat se bude, v té, na streamu bude 7 lidí. Takže pozvíte babičku, tečka, tačku. Hlavně babičku, nikoho jiného. Dětka, tětu, sestru, babku, já nevím. Ještě moju někoho. Babičku, teda vám dát všetkým pomazánku. Jsem guardian, to je tlutory. A tady gas kanister. Hej Ior, půjdem do té kejvky, tam. Já potřebuji jeden papír. Tak tam já ne. Možná No není, my nemáme sugarcane. Okej, okay, limonáda, musíme najít sugarcane, všechny sugarcane na serveru a potom ho stockpilovat a prodávat za vysoké ceny.
Ty máš dobrý nápad, makej, hledaj. Hledám, už to na to, už to na to. Rychle, všichni na sugarcane. Mimochodom, že za chvilku asi budem mať, za chvilku to už asi urobím. Ty hradby. Kámo, ten, kdo najde první sugarcane, tak bude bohatý až do konce svého života, jako. Mám nějaký sugarcane. Ty máš sugarcane? Ne, sugar... to byl joke. Oh, to bylo super joke, to jsem se zasmál, jako. Právě. Aha, chtěl aha, dát, aha! Já bych za ten jeden sugarcane dal, jako, hodně věcí. Koliko lidí poslalo přihlášku na event? Počkej, já se tě potřebujem. Styria. Ne, tak... Na event? Jako v pohodě? Ta event. Nice. Dva já. Ráda 0 IQ, jako. Dva já se přihlásili, ale... No. Nie, proste poslali iba vy dvaja, takže pravdepodobne budete obi dvaja. Zubo, tá sušenka proste ufela, ako. Ešte tú prihlášku pošle do chatu, když tak. Ja ju mám pripnutú. Jo. Tady není žádnej sugarcane, tady hledám sugarcane a tady není nic. Kamo, ale jestli naj... V celé mapě nebude ani jeden sugarcane, no tak budem muset urobit kompromis. Tak prostě ne. Nemáme sugarcane, jako. Ne, bude prostě bez sugarcane. Tak ale se dá jak hrát. Hej, kdyby jsi... Já našel sugarcane! Yes! Máme tu teraz kodistě hore. No, okay. Tak to jako... Jsme milionáři, už to cítím. Ale je to blízko těch bajamů, takže musím speedrunout. Bez čmucha miliony. On to trošku hliný bude. Ale už úplně. Oh, tady miliony úplně, mám v ruce, teďkom 9 sugarcane. Takže já nepotřebuji sugarcane, já potřebuji prostě jeden papír. No, žádný papír nedostaneš, dostaneš maximálně sugarcane za jeden sugarcane, jeden diamant. No to máš trevo, aby si stalo, já to už začal budem, já nevím, něčo. Jeden sugarcane za jeden diamant, tak to je hodně levný, ale. Nazdar, Ior. Jseš tady? Jo. Infektuj ho! Ne, já odjedu z jeho lodí, bye! Ne! Ale tak ty seš... Jsi jako medico fair, ale jako fair fair. Ne, hledám sugarcane. Ale tak! Ach jo, ty jsi super jako brutalák, jako uvědomuji si to. Tak já vím, já jsem z brutalu. Kam já umřu prostě na hlad. Co Adobe? Jak je ten svět velký? Už jsem to pochopil, jak se to napisal. Svět je velký... Aký je velký svět? Myslím, že 500x500. Ne, 500x500. Adoplay! 500x500 by byl... Adoplay, co jsi dneska vykoupil? Já to chci taky. Právě, co dneska vykoupil, jako? Já vím, co vykoupil Ivan, jako, já se ptám, jako teďko Adoplay, jako co si koupil, jako za drogu. Kámo, ty vole, víš o tom, že dro od... Čiže nemůžeme rozprávat na YouTube. Však i Jarosl 13, on zkoušel vape, mu to nechutalo. Kámo, drž co si píču. Však, já jsem neřekl nic špatného. Řekl jsi něco až moc špatného. Ne, já to mluvíš. Úplně hrybíky. To málo. Jsem docela zabil. Kamo, řekl jsi až moc špatný. Jsem to trošičku zabil, jenom miniskill amount, jenom... Máš Roblox, Roblox mám nainstalovaný, ale... Já našel Skeleton Horse. Vyspěte se někdo, prosím? Vyspěte no se. No way, tady je trapka. Kamo, tady je strašně velký zmatok. Dobrý, všetci, kdo jste hobiti... Počujete, hobiti, pojďte ze mnou do hovoru. Hej, vy... Dobre, už můžeme jako... jak by ses, kdyby ses tam přihlásil... Jak by se zmiňoval? Ještě raz. Nepochopil jsem, prosím tě, můžeš mi to napsat ještě jednou, alebo hlavně můžeš mi to jako zkomprimovat tu zprávu hore, protože já jsem se ztratil v tom. Furísek. No.
Manufriky, manufriky za mňou do hovoru. A všetci, zubatá sušenka, manufriky a doplej za mňou do hovoru. Jak by se v tom Robloxu minula, kdyby se sem prihlásil? Takže ja som prihlásil na Robloxe, však mám a volám sa tam rovnako ako tady. Tento na to odpoviem. Life is Roblox. Dobre, furry alert. Co se stalo? V našej bezke furisek. V našej bezke furisek. Ale... Uh-oh, to není moc dobrý. No, není no. Takže... Ty vado. Tak ale máme problém s tím. Jak se to baví. Huh? To? A tady je můj, teďka můjho králíka Eddieho, to. Tam česali. Tak začíná to léto, takže... Ahoj, to... Irena Magdová! Čau. Jak se máš? Jak to je? Ne. Jo, tady už jsou tady ty věc, tak tady to vyměníme. Krašla jsem docela hodně železa. Ne! Pojď do Blaze, dojde furisek, ne. Tak ale to je skvělý, jako. Tak ale jestli umře, ne. Tak to budu smutný. Tak, mi. To bude saddest moment. Aha, on jde po mně už. A, tak utíkej, anebo se zabij, anebo oboje. Abo zabijem ho. Kam kozy, no way. To byl prostě mal. Dobré, Tomáš teď zahrajeme si spolu, ne. Tomáš teď se hraje Minecraft, ahoj. Tomáš si chce zahrát Minecraft, jako. Co se... Roblox. Dobré, co je kolem té obrazovky? Jak kolem obrazovky? Počkej, co tam vidíte vy? Kolem obrazovky. Jo, hej, to myslíš. Jo, už vím to. To je vec priamo okolo toho, nech sa to řekne. Proste keď ťa furisek hituje, no tak ťa to infikuje a je to ako keby indikátor toho, ako si... Jak chceš infikovať, no? Jak to je tá bielá postava, jo? Jak ho sa na firu... Ty si mi proste vymazal crafting table, děkuji. To je crafting. Bro, a to je tá bielá postava, ne? Já pořád hledám tady další sugarcane, aby nemohl mít Ior a jeho tým, jako, ale obávám se, že žádný není. A když tě to... kousne hodně, působí to nějak na tebe. Jestli mě bude vila razy kousat, tak se ze mě stane furisek. Chlupáč. A ver mi, to nechceš, protože tady je věc, že po 4 seasonách... Ne, 4 sessions. Po 4 sessions. Zdá, to by si došel pěkně dlouho. Prostě po tých veciach, čo sú tady... Počítaj ve sessions, no? Ja neviem, jak sa tomu nadáva. Sessions? Ježišmarja, poď. S-E-S-S-I-O-N. S-E-S-S-I-O-N. Ale, no. Máš hezký... Session. Jo, máš... Dobre. Sa to spelnul. Všemne... Spell? Cat. K... Ne, C. Elba celý show. K, E, D. No O, C, A, D. No H, K, E, D. Covid. Pro ani neumí napsat K, jako. Covid. Pro už COVID 2 roky, jako. No, sešel se tím. Máš ještě nějaký oak? Máš ještě nějaký oak? Jo. Můžu prosím ještě nějaký oak? No. Nemůžu mi já hledám sugar cane. Dobře, na streame je na 7, OK, už je nás na streame 7, čau, Brad Production. Nice. Mohu doporučit, Dali, měl bych se nechat nakazit, ne. Limonado, řekni, že si, co jsem to chtěl? Co? Jo, že si trošku vylepšil ten formulář, že jsi ho nenechal jako s jednou otázkou. No, není tam, jedna, je, tak není tam jedna otázka, neboj se. Ok, pojďme, pojďme. Ty, ktorí si ešte na streamu môžete, máte poslednú šancu vyplniť formulár. A hneď, viem. Oh, buď, ja som sa to change by mu. Tak to ne. Takže... Bye.
Takže kdo jste na streamu, tak můžete ještě vyplnit formulár, je teraz v, právo pripnutý hore, takže máte poslední šancu. Nebyl jsem na vlastně. Takže prihláste sa a za chvilku budeme vyberať, za chvilku sám dokolu tady s Jorem a vybereme. Losovať kol štěstí. Ne, budeme, nieže losovať, prostě vybereme, ktorý sa vám najviac bude ľúbiť, ok? Takže dúfam, že si tam nedali nič zavratného, počkej. Můžu ukázať nejaké tie prihlášky na streamu, alebo budeme, a nemám ukazovať. Na streamu, daj. Ja sa opýtam priamo podľa toho, jestli tam niekto nedal niečo závažné. Ale ok, Limonado, já jsem sice nenašel už žádný Shuriken až na tom těch 9, ale našel jsem Change Laboratov. Myslíš, pravděpodobně si našel tu, kterou našel aj Citronado. Asi jo. Tam bychom se mohli někdy vydat, jako. To uděláme po losování. Dobré, dej na stream ukážky. Jaké ukážky? Vybereš mě a vyrobíš prosím server na... Ne. Na jedna sem, na jedna bodka, ne, osem ne. Neurobím ten. Takže určitě, aby si ho přijal a dať ho na 1.8 server na místo toho. No, na 1.8 ten server nedám, promiň. Tam byla věc dělá. Proč bych to dával na 1.8, co to jako je? Protože ten sape, jeden sape, jednému sapkovi se nechce, nejde mu asi větší verzi, aby je nevším. Tak to je skliš, jako honestly, to jako nevím, to mám víc. No, prostě. Žijí do mě, vůbec? Jo, slyšíme tě. Kámo, zase tady vidím Iora, strašně blízko, co tady prům dělá. To je ta bílá věc. Co? To je ta bílá věc. Jaká by... Mám věci... Máš bílou věc na obrazovce, nebo máš bílou věc v inventáři? Au. Na obrazovce. Hej! Tak! Tady máš svoji boutku. Ok, dobrý. Já jdu dát do kolu s Iorem. Your clan 3. Okej. Okay. Dobre. Prihlášky nebo co? Ano, ideme prihlášky riešiť. Jenom jeden z nich má, nejde mu nová verzia. Takže jeden z nich aj tak nebude môcť. Jo, máme 5 prihlášok, takže teda. Tady máme, ne, otázky jednotlivé vec. Tady máme Peter Pochodový, to neřešíme. Peter Pochodový. Dobre, tady je... Forže. Dobré, tak chvilku uvidíte, tady to prostě, chcete tam nějaký Subway Surfer ještě? Chcete tam nějaký Subway Surfer? Kamal, Sušenko, běž pryč. Tady no, tak, a do Bejsky sní, okej? Okay? Já ale nemám žádný Subway Surfer stáhnutý, já nevím, jak ho tam mám dát. To je jedno, dej to tam, potřebujeme Subway Surfer. Potřebujeme Subway Surfer. To nějak splitský, musíš říct takovou to v obrazovce, jak tam máš, jakože. Jo, počkej, čekajte, hned vám zapnu Subway Surfer, aby se stal nějako, čekajte, chvilku tam uvidíte to, za chvilku vám zapnem Subway Surfer, abyste nějako byli upútaní. No boj, tak to bude fakt epicky, ale jako. Subway Surfer video. No, za chvilku bude tam na streamu 2383 lidí, jako kde Subway Surfer. Okej. Okay. To je skvělý. Mám nějaký, musím napísat gameplay, by bylo dobré. Gameplay. 10 hodin, krásný. No way, to přece potřebujem. A to je dokonce loop. No, já jenom... Yes, let's go, Subway Surfers. Kam? Proč má bro počítač Windows 7? Tady máte prostě Subway Surfer, borci. Jako to není důležitý, když borec má Windows 7. Buďte spokojný. Tak vám to, ještě nemůžu vám dát na fullscreen. Proč vám to nemůžu dát na fullscreen? Tak uvidíte, bohužel tak malý. Let's go. Nejde nic. Subway Surfer, ještě se tak ty. Nejde nic, uvidíte trošku menší. Dobre. Takže, tady to vidíš, ok, dobrý může být, muž, dobrý. Tady to je Forge, dobrý, Origo to se hodí. Aha, Přátelský, já mám rád survival. Dobrý, serio, ok, jak budeš to natáčet. Ty jsi tam vypsal, I ain't reading all that, jako on. Kámo, to je slouka to potom, ale je tam dobrý, že se rozepsal, takže jestli to má... Kámo, borec napsal celý svůj životní příběh do toho.
Ram, a jdu. Sexy hrovy, ale aj tvrdohlavý. Dobře, tak jsem všetci tvrdohlavý asi. Dobrý. Toto by sme, tady to bude asi dobrý. No, berem. Novom. Berem, už dopředu. Dobre, berem tě, Forgy. Buď rád, bereme tě, Forgy. Jako vítěznou, nějaký vítěznou. Jo, výfek. Tom Minecraft. Děkuji. Tebe nejde, ty nemáš Windows 11, takže teba nemůžeme brát, promiň. Tak? On mi psal na streamu, že nemá to. Bude má Windows 7. Mhm, takže, ne, takže to. Nevím, jak to chorkázal. Dobré. Havi, ty se chceš pridat znova? Jako? Havi, ty se chceš znova pridat, vážně. Jak smajlík. Kaž se tam napsal? Nesnáším chupáče, aha. Ne, aha. Tak to asi jakože, aha. To asi nebereme. Jako. Kamo, tady to byla závěrná otázka, tam ne. Prostě ne, takže bohužel, Havi. Nevážně, zajímavé, to si vypísal prostě do srandy, alebo vážně tam jdeš. Jo, tak kámo, proč by tam dával smelíky, jako? Co jsi nesla? Takže proč by se změnil na server? Smiling face emoji. Já si myslím, že to je smelíkový za všechno. Smelíkový za všechno, super. Prys na jad. Co je to jad, oprde? Dobrý, myslím, že už se dokúkali sa. Dobre. A vážně, a už tam nejsme. OK, tak tam chce hrať už aj Havi, tak jak tam bude hrať Havi, no tak jsme happy. Tak Havi, zahraj si. Chceš Havi, chtěl bys tam, jo? Tak jestli tam budeš hrát a ne, zase to nerečkyneš po tom, čo, tak OK, OK. A tak jako já nevím, jak to udělat, protože on jako kdyby chápeš. No tak bude chlupát, no. Jo, počkej, vám se zastavil Surfer, tak vám ho pustím. Ne, ne! Už vidíte ho krásně. Zastavilo. Dobrý. No, tak teďka mám oddropené 95% lidí ze streamu, prostě to vidívnou. Dobré, takže já ti jdu napsat na Discord a pošlem ti pozvánku na tento server. Je prostě tě, daj mu normální rolu, nechceme, aby se stalo viso. Já vím co. Welcome day, keep up. Já ho jdu přidat. Jen počkej, až tě napadnu, já rage quit, to nejde dohromady. Aha, a jo, uh-huh. Tak. Uh-huh, počkej, aha, uh-huh. Vy teda, jak to bude? Myslím, já to s ním potom ještě vyřeším, jestli teďka půjde. Tak. Ještě on není už na tom Discord serveru, že? Tak ho pozvu znova. Pozvi ho, já to s ním dořeším. Forky, musíš mi přijmout friend request, jinak moc se možná nepozvím, kapeš. Budem prosím spolu na Discordu. Na Discordu můžeme být někdy, keď bude... Prídi na môj Discord server, čož máš v popisku videa. A tam budem robiť niekedy eventy priamo na Discorde, takže v tej môžeš prísť a môžeme si aj pokecať. Buď online na streame, keď budeme to... Jo, dobrý, už si mi acceptnul. Jo, to co? Dobre, ja teda pozvu tebe, Havi. Havi, pozývam te, Forgiť, pozývam te. Dobrý, máte tam obidva pozvánku. Můžete se už napojit a jít skloně za náma. Já vás asi půjdu za chvilku uvítat na spawn, aj tady s Manufrkým. Dobrý, já už jdu a pustím vám přímo aj tady na streamu. Vám pustím. Shut the fuck up! Co chceš tak, že pronounce to správně? Ticho. Dobrý. Mimochodom už som dostal a vybrali sme dvoch ľudí, čo išli sem zpátky. A Havi se vrací. No way. A sme vraj target číslo 1. Uh-oh. Ale ja už mám silný zbraně, decentne. Mne sa zničila znova ta sekera. Nemáš ďalšie irony? Máme TSC shield, to fungují proti lidem, ze kterých se stali policie. Okay. Pomeraču. Prosím tě, kamu... Co zlupa to sušinka? Čus. Čau. Čau. Návod na to máš v... Jak se připojit a... Ty máš Origo si písal, myslím. Hej, já mám Origo. No tak si pozri tutoriál na změně SMP od Jora přímo. A tam si to dozvíš. Budeš v našom týme, alebo ideš do týmu 2? A
Abo chceš si vytvořit vlastní tým s někým ještě? Jako můžeš si pozvat nějakých kamarátov, který, protože tady to nebude jednorazová přihláška. Já budu se moc potom přihlásit aj po nějaké dlhší době. Na se urobím znova. Tak ještě zatiaľ zůstaneme v vašem týme a potom uvidím, možno si vytvoríme aj ten vlastný. Okej. Okay. Máš nějaké irony, manufrky? Teď ho budu vypíkat. Já mám nějaké irony. Počkej, že naud na John je na Jorovom. Na Jorovom. Ale za to bol. Za to bola, že irony. Vále, to je mi... No, potrebujem ty. Ako si chcel nejaké irony. Okej. Okay, irony. Joink. Okay. Jak má vlast, jak bude vlast ta stěna končit? Dúfam, že sa vám páči strašne dobré... Kolik vás... Dobre, počkajte. Ja sa pozriem, ešte čo sa písalo. Kolik vás je... Nie, to je trošku vzadu. Ale získal jsem tam teda sugarcane, takže... Ne, teď vidí, až... Dobre, spolu na Discordu. Ja jsem nejkludnejší človek, okej, okay, to... Možná nějaký souhlasí. Půjdeme, prosím. Ne, promiň, nepůjdeme. Můžem join voice, ano, ty už jsi přímo na tom eventě a ty nejdeš na. Ty nebudeš vo voice, protože. Takže nesmí. Well, actually tohle není event, tohle to je SMPčko, takže jako. Ne, to je Adio Place, to je Adio Place, počkej, já jsem skoro trafil špatného člověka. To je to jako. Dobré, ok, copyright. Kam to nemá copyright, že ne? Kolik vás je na serveru? Na serveru je na... Ježíš, jsem vyhodil sekeru. Je nás teda 7, přímo ještě tady Forgenom je nás 8, a ještě jsou nějaký další na Discordě, který dneska nemohli. Kamo, já tak, hele, já tak strašně budu copyright tu hudbu, já asi začnu pouštět přes svůj smor, jako. Kamo, poče, je tady to copyright hudba, alebo ne? Ne, není to pro. Kamo, je to Microsoft hudba, to nemůže být copyright, alebo? No právě. Máme spoločne Kevin a McCloud. Takže what is bro yapping about? Dobre, a to Citron, ten je na tom jak? On Citron je s námi v týme, ale Citron, Citronáda. On nevím, kde je dneska. Moje se, kolekce šípu se zničila. Počkej, já mu napíšu a uvidíme, počkej. Počkej, tento Gigastrom, tam postal jedno drevo, super. Já mi došli reálně, prostě drevo mi prostě došlo. Kamo, jak je to možný? Co je možný? Že mi došlo drevo. Já nevím, jako. Tak počkej, já ti můžu dát nějaké drevo. Jako. Myslím, že mám nějaké čestky. Tak mi daj nějaké drevo. Já si myslím, že ti došlo, protože to používal, jako nevím jak ty. Actually, asi máš pravdu. Ok, Limonado, mám nejdražší item na serveru a to je sugarcane, jelikož je to jediné na serveru, takže půlku okay. Dám tobě, půlku si nechám, ať když jeden z nás umře, tak ať nestratíme všechen. Ok, a nějaké bysom dal ještě potom do tajné české. Jo, to kterou... bylo absolutně devastující jinak. Až pět, jeden dej do nějaké tajné české, ať ho můžeme farmat, kdyby se to něco podělalo. Abo urobíme farmu potom. Však jasně, já musím někde skrytat, to jako. Musíme být jediný na serveru, co máš sugarcane. Jestli máme je někdo získá bez našeho povolení, no tak víš, co se s ním stane. Tak se s ním stane chlupáč, no já mám tady zbraně hromadné destrukce, jako, co nice. Tak sorry. Sám mal zapol. A. To bylo. Bye. Nerob. Bye. Prosím. Kamo, já ti to narvu, já ti ty samboli narvu do rytě. Kamo, ty vole, já si tě mutnem. Ještě jeden to a si mutu. Kamo, okay. Ten zubatá čušenka stala i žebra jídlo. Já žebra o těch druhých. On má prostě hlad, on je hladový. Kamo, zubatá čušenka, si žebra prostě svoji ruku. On asi nemá babičku. Jo, slyště. A nechcete zvětšit border? Už jsem to nabídal a vraj ne. Na tom serveru kolik je vás? Už jsem na to odpověděl. A co když vám ho vemu? Když nám ho vemeš... Tak jako... Budeš, tak se sebe zame chlupáč. On je už chlupáč. Oh. Tak on bude chlupáč. Tak ho prostě zabijeme.
Tak tě budeme prostě spamkilovat. Máme ten TSC shield, takže když jsi chlupáč, tak ti to dává damage plus dostáváš shock effect na delší dobu. Takže nás těžký zabít docela. No, takhle se to robí ta stěna, takhle se to robí. Ale Ior to nemá, takže Ior to nemá, takže víš na koho máš jít. Takže Ior to nemá prostě, Ior to nemá a Ior to nemá. Takže keby, Ior, si, mal, ale... keby si mal hlad, tak víš na koho jít. Na Jora. Ano, na Jora. To je Jora prostě. Kámo, ten určitě nastavil. Kámo! Aha, jak teda je ľudia na streame? Aha. Sú happy jak dva grepy, vážne. Kámo, ja reálne vylosu a pak úplne... A odídem. Ho naštvem a aj tak ho nevybral. Prečo si to nevybral, pretože nemáš verziu. Ináč by sme vybrali asi všetkých. Som počítal, že tam majú mali v pláne pozvať troch ľudí na to, ale strašne veľa vás to strašne veľa vás to prijmulo, takže buď ticho s tým! Ty jednou to pustíš. To jsem nebyl já, to jsem nebyl já teďko, jo? Jasný. To jsem ještě nebyl já, jako for real ango, to jsem nebyl já. Jo, 100%. 100% real know you. Ale reálně, já nemám ten tak sound effect v soundboardě. Však to jsou defaultné sound effecty v Discordě. Má enchantra. Ne, ale já nepoužívám Discordu, já používám voice mod. Takže voice mod. Super mod, voice mod. Super zubáčik, 3000. Super zubatá sušenka, nebo co? Super zubatel uhorka, 3000. Super. Dobre, už mám udělat, hrad by dan. Oficiálně. Hrad by jsou dan. Já viděl včelu, tady jsou včela furice za naší zdí. Já mám železný, teda mám diamantový meč, tak já jedu zabít. Tam co tady leví, to je hlína. Kde? Okay. A mě zase glitchuje ta mapa, ne, je tady, ne glitchuje. Ale to děláš ty hlína. Kámo, co to dělá? A ty vidíš, že levituje? Víš, co já vidím? On se objaví zo zemi a to začal lítat. Tak to máme, tak to má, a dobře, jsem ho. To bylo nebezpečné, jsou včel. Elgato. Tam kde je? Elgato. Já ono se nevím. Dobre, máme krásné hradby teraz. Krásné hradby. Teraz, kolik máme? Ideme udělat ty výsledky, ne? Čau, daj mi vodu! Když se tam představí něco dílno, tak mi to řekni, aby jsem si mluvil. Dobré. Fali, tak to přijde na stream. Fali, zablkuj. A když ho spálíš, tak... tak ty narudo, Riky, něco co bude špatný. Jsem si dal žádost, ty jsi si dal žádost, ale... Teraz jsi si dal žádost. Je to trošku pozdě. Jenom trošku. Ale počkej ma, na ďalšom evente, tá... No prdele! Na ďalší season? Session, alebo jak to... Hej, nauč sa mluvit, prosím. Ne. Á, tak to je pochopitelné. Na ďalšiu season, alebo session, alebo jak sa to vlastne volá? Aha. Ty nemôžeš mluvit. Jore, ďalší cápek dal prihlášku. Tak ja nevím, máme ho sebrat, alebo ešte ne, alebo ne? Ešte počkej, potom navíc. Klidně. Já teďka jdu mluvit. Do Nedru, ne? Jdeme? Já bych šel do Nedru za chvilku. Jo, až za půl hodiny, ne? Ale počkej, neřekli jsme v 8? No právě, že v 8 už, jakože... Tak proto se ptám. Je 7. A jo, yes, jako... Já se vám moc omlouvám, jestli se vám jakože nějak pokazil plány, nebo něco se vám urazil, jako fakt se omlouvám, doufám, že jste v pořádku. Ne, tak můžeme jít. Neboj, jsme v pořádku. Můžeme jít o půl hodinu skôr. Za půl hodiny, no.
Není pozdě nikdy, ne třeba vy tam jste moc brzo. U mě v těch furnejskách je ještě iron, jo, kdybys chtěl limonádo. Okej, okay, já si z těch furnejsek seberu skor coal. Coal tam není, je tam pouze iron. Pro coal. Tak tady máš coal. Na torčky. Na torčky potřebujeme coal, aby jsme mohli osvětlit celou tady naši... Jo, počkej, máme nějaký birch drevo, aby jsme mohli udělat, jo, tady jsou. Ičky. Jakodom, je v našej, já jsem jdu všetko uhlí omylom. Aha, tak to jsi ale jako opravdu lopata. Já jdu do mainu těžit coal, ať máme víc. Počkej, půjdeme tam spolu. Já už jsem dole, so, já pozrýšil jako. Tak já za těho odskočím potom. Teď musím dát nějaký coal jako. Mimochodem, v našem klanu je důležitá věc. Na nič jiné, jako na tyčky nevyužíváme brče drevo. Brče drevo buď do furnejsky, alebo prostě na tyčky. Bude to bude prostě mega fekální, jako. Že prostě, pak bude tady někde stavba z brče dreva, tak skončí jako oheň. Jako ten ohnisko. My jsme anti-brč klan prostě. Kamu, tady znutá docela tady to vyzá fekálně, ale nevadí. To je prostě dáň. Za to, aby nás to dokázal ochránit. No vezi, noci zjistím, jestli se tady budu moc začít spawnovat nějaký mobily. Je to tak fekálně osvětlení tady všechno. Já se ale obávám, že ta kejvka pod naší... Po naší bejskou už nemá nic užitečného, my jsme to všechno vymajdali. Ale však tam byl ten mineshaft, ne? No já jsem ho vyradil, tam byl jeden ten minecart a nic jiného. Tak nevadí, jako to, tak nevadí. Trošinečku ironu. Tak nějako to ještě proskoumáme, jenom dej mi chvilku. Hnedka tam budu, já ještě osvítím tadyto. Takhle, krásně. Tobě, usvítíme jak teraz lampička na planetě. Usvětíme jak nějaké město, doslova. This is the brightest flashlight in the entire world. Asi tak nějak. A potom je to náš kemp. Jo, jdu zasadit ruďák tu farmu, kterou jsem měl. Pio, víš, že antropomorfní zvíře a vidíš gigantický beam světla. Jako, asi tam půjdeš, jako, honestly. Nevadí, tak prostě, nevadí. No tak tady půjdou, prosím. No. A čo myslím, robíme nič. Já to uprdele určitě. No. Tady jsem chtěl udělat ten sád, takže... Musíme tady si určit jeden svatý strom pomarančou. Tady na této hore bude svatý strom pomarančou. Co si tím myslí? Co? Cože? Jestli si tím myslí. Ano. Pak jsem tě. Dobré, zdravím. Co? Tady jsou zase fighting zombies, tady prostě fight nějaký furíka, myslím, já se tady dívám prostě. Zdravím 4 hodin na streame. Ne, dobrý. Tady se k tomu musím udělat svatý strom. Jdeme si pro věc, která se jmenuje bone meal. Mám nějaké kosti? Máme kosti, a hodně kosti. Protože chceme psy? Mám hodně kosti i v čase, jako hodně. Vím, všetky jsem sebral a minul. Jo, je takhle. Ale chceme psa, alebo nie? Ne, jako ne, bro. Funguje na pomarančovníky kosti? Ta bone meal? Bone meal, ano. Takže mimo... Měli by. Jo, aha, ono, tady to... Ale pomeranče jsou, víš o tom, že pomeranče jsou extrémně špatný funkce, víš to? Já vím jenom, robím tady slatý strom. Já vím, že chceš pomeranče po pomazánku, ale... A ne, nechci pomeranče, ne, já jsem tady udělal slatý strom.
Prostě musíme mít nějakou církev. Takže budu muset... mě zabije baby zombie, for real, jako na. Ty baby zombie jsou strašně otravní, prostě, to je hrozný. Ne. Zlatý strom všech pomarančů a hobitů. Dobré, máme tady krásně, co jsem to pomenoval. Já tě jdu To se nestane. Já jsem v majinech, takže nemůžu ochránit naši chalupu, a to nevadí jako moc. Ano. Včely. Ano. Já potřebuji... Pomoc, já potřebuji pomoc v majinech. Tam jsou včely, tam jsou dvě včely na mě teď. Kde? V majinech. V majinech, kde prostě v majinech? No. Okej, pojď, já tě... Au. Kde prostě v majinech, kde přesně v majinech? Já už jsem je zabil, v pohodě. Dobrý. Tyhle... To bylo hodně klo, jsem pojď celý žlutý, kámo. Tak, jedu hore. A či... Můžeme tady zůstat náš... Dobrý. Jsi mi to other place. Kde je naša pomazanko? Já vím, že máš rád pomazanku, ale... Já to, nemám, to ale... pomazanke vravíme tomu. Ty máš přidat pomazanku, jako... Tak já ty... Tak půjdeme radši pomazanku. Ne. Co tam je tady? Ale tu je nějaká... Že tu kevku na povrchu si proskoumal, alebo nie? Teď jsem našel diamanty a nevím, o které mluvíš. A tu, kterou si zakopal tými kobustounami. Jo, to jsem proskoumával. Všechno? Celé? Mhm. Okej. Okay. Dobrý, já půjdu nám uložit tajnou česku, kde bude sugarcane a naše nejzáčnější věci, okej? Okay? Jo, okej. A samozřejmě prstým to schovám, protože... Také to věci... Ale, hele, ale třeba, nápad, neděli to ty, jelikož jsi na streamu, takže se kdokoliv na to může potom podívat, ne ta česká. Jak to je nápad, že jo? Jo. Všichni teďko vidí na streamu, kde to schováváš. Neví, protože já jdu vypnout stream na chvuk, tak vypnu na kde obrazovku. Jo takhle, v pohodě, to jo. Nikdo tam počkej, písal ještě? Jsi to schopný nechat zaplay stream, jako. Ahoj. Jo, já ho nechám zaplay, jenom vyposlám obrazovku. Musí tam být neustále Subway Surfers. Asi, ale já to neobchám na obrazovku, promiň. Jsi na obrazovky. Ale já... To je důležité. Ale by som musel mať video, já si to stanu do ďalšieho streamu. Okej. To bude perfektní. Subway Surfers cutting set a nějaký Family Guy clip se musí dát. Jo, kde si? Prosím tě, můžeš mi napísat tvoje sugratky? Jsem nějaké random case, takže teďka... Funguje, můžem nějako zapnout Dynamic Light pomocou Iridium, alebo ne? Co? Protože v Iridium není asi Dynamic Light, že? Ne, ale můžu stáhnout LAMPS Dynamic Light. Ako se to vá? LAMPS Dynamic Light. Jachim kolo! Kámo, co tam dělá ta postel ještě dole, a byla to Redstone. Au. Mám problém! Jakej? Hodně veľa furiskov. Aha, tak to není moc dobré. Takže, máte sa tam dotkole to my, vyzerá to tak, ale... Jo, tak to je dobré, tak jim pomož těm skeletrům. Ale já umírám. Na skeletrům. Kamarád. Čau, Draxis. Hledáš editora? Ano, hledám editora. Jak jsi to poznal?
Já jsem velmi dobrý editor, já jsem fakt super, já dokážu editnout úplně prd, neumím používat absolutně ta vnitř rozhovor, takže já jsem velice dobrý jako na to. Aha, a ano, hledám editora. Jenom, já mám trošku problém s editormi, že nemám úplně editora za levnu, alebo kde jsem dneska jedno editora plus minus, tak to je můj kamarád a ten úplně mi to odmítl už. Vlastně to. Kamo, jestli budeš, kolik budeš platit za editora? Nevím, já teďka můj doslova bankovní účet je 250 korun. Takže 250 korun, chápu, tak to je jako to nechci. Tak všechno to mám. Bych se naučil ta venture resolve a potom bych ti to klidně editoval. Ano, mám Discord, ako se vám na Discordě máš wow. Aj v popisku, alebo ti to můžem přesně nadiktovat. Ne, prostě sa vám prostě dáš add friend a dáš tam môj prostě Minecraft nick. Aj to čo mám v tabe. To je prostě aj môj na Discordie. Čiže neviem jak sa váš ty, tak mi skúsam napísať a nejako to potom pořeším ja po streamu presne, okej? Okay? Ale jak říkám, mám problém trošku s financema. Takže to je takový malinký dilema, no. Oni ty vyhrali furici. Pravděpodobně. Ježiš, počkej, oni ke zabijou zombie. Skeleton. Ježiš do piče. Utěkaj. Odkedy, keď... Malo friky. Keď si bych sa povedal, že keď furísek zabije zombika, tak sa z neho stane furísek. Abo? Malo friky. Keď si bych sa povedal, že keď zabije nejaký... furisek nějakou mobilnou, takže se sněhne taky furisek. To si někdy se pověd. Buď ho absorbuje, nebo z něho udělá dalšího furíka. No, kvůli tomu se tady stalo, že tady jsou pět furískou. Pane bože, tak ne, ale... Ne, limonádo. Limonádo, ty tady všechno to fakt poděláváš, no tak. Já jsem tady avkoval, tady něco jsem udělal. Jo, aha, tak neavkuj, protože ty loaduješ čanky a když jsou tam naloadovaný čanky, tak se mnou spavovat. Tam jsou dva furíci, tam je jeden furícek. Tak jděte do jiného hovoru a já potřebuji, aby Forge mi tak sdělal obrazovka, ať něco děje. Kamu, jak je možný, že limonáda má 58 ping a to je ve Slovensku? A Ior, který je v Česku, tak má nižší ping, a i když je ten server v Česku. A Jachim, pojď se na Jachim kolo. Kamu, Jachim bike, oh, kam Jachim bike, máme si fekální internet. Takže já vás mluvím, no. Nebo jděte někam, já nevím. Okej, okay, dej tam to IPčko. Nebe, Manufriky, pojď, dá se do Furies 2, 1. Počkej, já jenom rychlovku se dostal za jistě. Ale makáme. Dobrý, Drax... Jak se to píše? Draxik, můžeš mi prosím tě napísat na Discord, já nevím, jak se voláš. Co? Nic, nehovorím to pro těba. Ale počkej, abo mám pro sebe, abo volá se prostě jako tam na YouTube, abo jak tě mám najít. Takže já na těba úplně moc kontakt nemám. Dobrý. Jak vyřešíme problém s furískami? Já o se nevím. Tam jsou dva furíci. Jo, super, absorbuju dalších. Prostě zavraždíme, jako. Kurv, vykričím. Dobre, já se bojím docela tam jít. Dokážou... Tak se neboj. Simple fix. Já ale potřebuju teďka... Ježíš, ne, skeleton! Tak prostě uteč, do basky. Kámo, to mě ten skeleton prostě zhodí. Prasák, to je hrozný. Ne, bonde... Nedokážu skákat. To jsou prostě jelení. Dokážu skákat. Oni dokážou skákat. A tento ne. Jako parkour? Parkour nedokážu, no. No, to nedokážu, jako nejsou to znaky. Ne, kamo, ten skákat mě zabije. Ten skákat mě zabije. Tak bude lopata. Si umřeš, tak jsi chlupáč.
Ja... No, ano, jsem koupat, jak si to věděl? Počkej, oni mají pokazené... Oni mají pokazené hitboxy, ne? Oni mám už hitnout, aj keď som... Oh. Jo, jo, ty jsi diagonálně přes zeď, tak tě můžu trefit. Ne, no tak takhle jsem to nesl. Super, další furísek, miluji jich. Další je chlupač. Tak pojďte sem. No takhle. A oni skáčou za mnou, aby ma hitli. A on bro, pojďte sem. Kamo! Nefunguje. Kamo, ty jsi... Kamo... No to jsou takový dementi, ty chlupáči. Bude jeden down. Mano, Frenky, pojď zpátky do Furizva, jenom to bych... Počkej, počkej, počkej. Já umřu, fuck. Na čem umřeš? Ne na Furíky, ale prostě umřu. Já mám, proč z nich padá grás? Cave Spiders jsou strašně otravní, ten poison. Já mám, proč z nich padá grás? Narxiko, já bych tě rád kontaktoval, jenom pořád si mi neřekl. Já takhle šifnu. A já tě zkusím vyladom a jak si takhle. Uvidíme. Aha, tak to nebylo vůbec zložitý. Asi teď tě našel. Jsem tě napsal. Minecraftem nebo si nepovolil Javi, aby to fungovala? No, právě to, že jsem ještě neviděl, honestly. Co mu tam nejde? Co mu tam nejde? Znovu? A může se optat, co ten je za problém? Já vypnu stream, já si zkusím resetovat Minecraft. Já nechápu, co je špatně. Co tam je? Takže... To má problém, který jsem ještě nikdy neviděl. Takže co mu tam ukazuje? A mu to prostě nechce, úplně na ten server. Já si to sdělám. No, tak to. Tam tady je zelený furík. No, to byl jsem si. To je nové dealy. Můžeš mi prostě tě napisat to... server. To má vložím IP. Tam done. A nič. Můžem si dát refresh. Když tak jsem joinit. Nemáč tam bytlý z toho budáč, alebo já nevím. Prosím tě, můžeš mi napisat kordy do Mosego? To aby se hodili ty kordy do Mosego, neříkám nic. Mám tu naleše. Nic, ale možná můžeš zkusit? To? Můžeš zkusit, buď ještě zkusit ten, počkej, máš teda Origo nebo ne? Jo. Zkus povolit, no vlastně ne, to nemůžeš. Že vy, no a já bych spíš ať udělal novou instalaci třeba v tom modrinfu, nebo já nevím. Nepůjdeme do nedru už. Kaž? Tak za půl fakt, hodiny se půjde. Tenhle iš jsem fakt nikdy neviděl, jako. Proč já mám? Já využijem naše 3 diamanty a postavím nedo portal, okej? Okay? Okej, okay, můžeš, no. Protože jediná... Limonádo, no. Já jsem našel noč Apple. To ale neznamená, že si nemůže. No já vím, že mi to nepomůže proti furikům právě. Aha. To je prakticky k ničemu. No. Já jsem si to flupáč. Já to vím zahrát na single player, ale na multiplayer jakože ne. Tak to máš často s Javou nebo s internetem, jako to je... Počkej, nemůže na multiplayer, nebo se asi na doba na Minecraft určitě. Ne, já si myslím, to že on nepovolil... Ne. Já si myslím, že nepovolil Javě ten multiplayer play. To jak nepovoluje? No já mám Javu. No já vím, že máš Javu, ale jak musíš povolit ten multiplayer play? A to se jak povoluje?
To by mělo automaticky, když zapneš poprvé nějakou instance, tak tam vyjede taková, takový ževa pop-up, jestli, jestli myslím, něco o online módu nebo něco takového. Aha, tak mě to nechodí nikdy. Tak, no však to by ani mě. Myslím, že jak ti, myslím, že jak už to jednou potvrdíš, tak už to neobjeví. Tady je diamantu. Myslíš ta Eula? Ne, něco jiného. Kámo, jako... proč máš v české brč sapling? Počkej, to je v modě jakože toto? Proč jsi měl v české brč sapling? To je zrovna dobré. Kde jsou naše diamanty? Kde jsou? Nejsou! A můj, kdo ukradl naše diamanty? Tak ale no tak. Jdeme se opýtať. Já mnoho to zmizli. Protože mám taký tip, malý. Včela ne. Děnko. A pro tebe hodně závažnou to. Nevíš, kam zmizli naše dva diamanty? Co nevím. Tufenko. Všenko, vážně nevíš, kam zmizli naše dva diamanty? Nevím. Diamanty. Nevím, jak to mám jedět. Aha. Trošky pole! Jachim. Kolik jich je? Nebáte. Učenko, prosím tě, můžeš nám je vrátit? Yes. Nemám. A kam zmizli teda? Jako nevím. Tady jsem někde kopal, jo? Nevím. Nevíš? Čudu. Ty nevíš. Já hledám, kde jsem umřel se 16 diamantama. Hej, tady je nějaká díra, ale jakože... Kde je? Pod vodním, pod... Tady je tvoje díra. Kde je? Kde? To byl misky. Nic není, ale jenom to, kejvka. Jeba B, kde? Tady, tak pode mnou. Tady. Und Muskaten Nut. Ono to bylo ve vodě. Oj! Takže až teď si řekl, že to bylo ve vodě, jo? Ale tak jako jo, já jsem myslel, že to budeš vidět. Od soba ta sušenka umřel za 16 diamantami. No to, kámo, já jdu normálně ze soba té sušenky dát, udělat furika, jestli mi nedá diamanty. Ale nevím, jestli má naše diamanty. A vím, že ztratil všechny diamanty, co měl, on umřel, mám pocit. Oh můj bože, zubatá sušenka je taky toko. Kámo, ale my potřebujeme ty diamanty na nedeportál, protože pomocou baky toho neurobíme. No to asi, no můžeme vlastně. Nemůžeme, ne? Protože jediný lava lake na celém světě je za bahavy. Vodou. Aha. Prosím tě, kde je to? Já jsem v tom mineshaftě, to je ten mineshaft, nebo to je jiný? To je furisek! Já našel diamanty. Yes. Dobré furisek, kamo ty vole. Já jsem... I love diamonds. Kde jsi prosím, napiš mi svoje rádky, prosím tě. Jsem strašně daleko, tam se nedostaneš, tak 400 bloků. Jsem úplně náhodně strašně. Že tady to možná žila, the ironou. Wait a minute. Asi jsem našel ironovou žilu. Kámo, ten štít vůbec nefunguje prostě. Ale ten funguje, ten elektromagnetický. Já, ne, jakože ty vytáhneš ten štít a už ho máš jako vytáhnutý a ono to pořád nedeflekne bullets. Aha. To je prostě Minecraft issue. Yeah. Kámo, tak ten co mýval asi autismus. A v jakom tady je ironová... trhlina. Tady je tam veľa ironu, ak to nechápeš, čo to je. Proste je to proste, to sa v nových struktúrach, proste, tá nových generácií sa to spomne. Strašne veľa ironu je tam proste. Veľká trhlina, okej? Okay? Tak ja teším tam. Tam ale tady je hodne ironu. Použijeme sem jednu moju... Dobre, kolik máš diamantov? Kolik máš diamantov? Ja? Mhm. Nevím, ale čekej. A mu koho tam hraje nějaká hudba, ale jedu sem za to copyright. Jaká hudba? Nějaká...
Já nevím, od koho to bude asi můj brácha, protože budu jako nedokáže používat sluchátka. Budu má sluchátka a prostě nepoužívá. Kamo, řekni mu, jestli si nedá sluchátka, takže to se stane. Hej, a ty je to copyrighted? Je to copyrighted? Aha, super. Je? Nebo ne? Nevím, nevím. Nebyl večer. Dobré. Když si to pouštět do sluchátek? Tak si vezmi, že bezdrátový, máš i bezdrátový, i drátový, můžeš si to vůbec drátový. Nemusíš spolu tady bylo prostě, kamo, tady bylo prostě jen v jednom bloku jeď prostě 9 iron. Kamo, my budeme bohači na irony. Kamo, tady prostě jedna celá. Já mám moc ironu, kamo, iron nezbírej ani. Kamo, já, tady byla prostě jedna, tady je velká, ona může mít někdy prostě velká trhlina ironu. To jsou prostě iba irony v tom. Když jsem fodil, teďka budu zbyl štítek. No tak vidíš, musíme urobit nové iron, nový štít z ironu. Mám dva staky ironu a jeden stak vypečený, jo. Já jsem si dosi... Oh, to je chlupáč. Ok, já se vracím. Kam jsem 300 bloků daleko od basky, tak to je jako není moc dobrý. Našel jsem jeden minecart, který si našel IT. Byl prázdný. Nice, super. To mi zazvěděl. Huh? To je FBI, ne? Musí klepat na to, že? Moje uši, teď moje... Kámo, bro! Já jsem prostě creepera. Jsi umřel, nebo co? Stalo! Kámo, tady je tak 3 prdele endermenů! Kolik je prdel jako počet? Mě opravdu zajímalo, jaká. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 3 prdele, každá prdele je 2, ok, chápu, chápu. Já mám 6 prostě endermenů na jednom městě do prdele. To je celá divný, jo. Dobře, jdeme zabíjet, já si tady dělám už plošinku, kde jich budem zabíjet. Protože pomocou... Okay. Oh. Dobře, takže jeden enderman. Kam jsem až došel? OK. Třeba ta sešinka jako tě nemají vačku, jako to už je moc, teďka hádně, to je jako... Tohle už je moc. Jdeme zabijete endermenou, která se si užijte zvuky endermenou, určitě. Zhruba ta sušenka prostě šel na náš tým a potom tým se začal killovat v ostatně, to je takové feka, to je prostě... Jedna endermena, ta jedna enderperla. Máš je toho endermena, nice. Druhá enderperla. Ok, já jdu na povrch už. Mám 4 enderperly. Nějaký enderman, který chce umřít? Ne, mini zombík, ne, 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 ne. Ještě s lopatou. Mini zombík s lopatou, to je... Dobre, idem domov a já. Drž mi palce, aby ich neumřel po cestě. Kuchy tam tých mobov. Ty prdele mobov. Furix. Ale jestli to nejsou, jsou to chlupáči, tak to blbý. Nejsou to chlupáči, ale i normálně mobové má dokáču zabít. Ty chlupáč. Amethyst geode. Dobre, to, kašleme na to. Ta já na to, ta co? No, dobrý, jsem u nás hore, čekám nás. A našel jsem bramboru. Musíme pěstovat brambory. Jo, kámo, to musíme taky do té tajné česky. Ze zombíka jsem dostal bramboru. Takže instantně jdeme pěstovat, tak vytěším hodně kalcitu, z toho se dělají ty, z toho se dělá potom kýr. Hej, já ti napíšu pak, kde je ten, kde je ta tajná česka. Jo, jo. To musím se radšej ne, protože... Kámo, ty amethysty prostě utekli, no tak, vraťte se ke mně, děkuji. Musím prosím tě dojít domů. Jo, jo. Kámo, mám tu iron, to jsou dva amethyst geody hned vedle sebe. Čete, jak se máte? Jako... Jakom zajtra budeme hrát,
Zajtra budeme hrát nějaké hry, čo mi můžete aj poslat potom. 16 krystalů, 16 krystalů. Já máme hodně veľa ironu, tak ti řeknu. Jo, já mám 2 staky u sebe. Já mám 3 prdele. Nice, super. A vlastně 3 prdele může být aj viac. 3 prdele může být aj viac jako 6 ironu. Tak. Ty máš 3 prdele, ale čí jaka? No. Já tady mám 16 krystalového metamfetaminu, teda krystalových clusters jaka. Teda amatisový shard. Jsi zabil. Já jsem Walter Bate. Já nemůžu vypalovat grásom. Apple se všechno zkoušil. Tady je malý. Já můžu vypalovat seedami. Asi ne. Že? Ne. Kámo, dostal jsem zajímavý nápad. A tam stáhneme mod, ve kterém musíš dělat krystalový metamfetamin. Dobre. To asi nepůjde na Steamy, co? Jednou to řekneš, dobrý. Dvakrát to řekneš, dobrý. A kdy to řekneš třikrát, tak ten ban mám instantný. Ale... Tak se dívá na tvůj Steam, tvoje babička, tvůj dědeček, tvůj otec a potom jeden náhodný člověk jménem Karel. 40letý Karel se dívá na tvůj Steam a potom tvoje babička a dědeček, jako. Víš, že si ho právě teraz urazil nějakého sapka. Ale ne. Ty se podpovíš, chápeš, on je dobrý děda. Dobré, budeme mít cez 2 staky ironu. Ne. Já mám 2 staky ironu. Dojdi domů, dáš mi diamanty a půjdeme rychle těžit to, aby jsme byli... Já mám pouze 3 a potřebuju buď dělat pickaxe, anebo enchanting table. Napíšem. Plus nemám jídla, jí starvuju. Takže už nemůžu ani utíkat. Budu muset jíst rotten flesh, jako. Počkej, do chyze za mnou asi dojdeš. Co já vím, jsem 168 bloků daleko. Čau, Forgy. Forgy. Ano. Je ti to, alebo ne? No zkoušám aj v tom, v té jabke Forgy. Daj, stavím mu radu. To byl miss. Co dělal? Já se omylil, hitnul. Dobre, já mu dám samozřejmě moje klasika, dám mu name tagy možná. On našel Nautilus Shell. Kam dostává revenge, to je všichni zabíj, který zabil předtím. On mě nezabil, nevadí. Cubat? Kamo. Zdeve si spořád. Ne! Dobrý. Oh, má sugarcane! Jak získal sugarcane, manufrky? Ha, má sugarcane? Pozor. Ne, on nemá sugarcane, ale zlatá sušenka má sugarcane. Skoro sebral tady sapek. Fakt? Kde? Kde je zlatá sušenka? Nevím. Kam to se tady stalo? Tady je zlatá sušenka. Kamo. Ven! Dobrý, dáme mu nějaké věci zpátky. Máš sugarcane? Ne, už nemá, já jsem ho sebral. Prima. Ty jsi mě zabil, tak ty máš 3 sugarcane. Jo, já vím, ale to byl, prosím tě, zubatá sušenka, sugarcane neměj u sebe, neměj. Sugarcane mají immense value, oni na serveru jsou pouze ty, co máme my. Oni mají ještě 3. Jak to? Manufrky jdeme zabíjet. Ne, jdeme zabíjet. Ale já jsem umřel teďka se 16 diamantama. A měl jsem víme. Nedo... Proč? Víme. Nevím, kde to... Víme, my už jsme byli enky na to. Tam máme nějaký birč, potřebujeme vypalovat, protože však je náš koul jak si zmizel a nevím vůbec, jak je to možný. Já jsem těšil teď za dlouho, mám 52, takže to jako... Ok, můžu? Tam můžeš dát na vypalování, tady je v jedné české. Máte dřevo, hodně dřeva, bych potřeboval. Prosím tě, zubatou šušenka. Šušenka. Jasně. Počkej, tam, ahoj kyčelky. Od vám to nebyl... Pome,
já jsem utíkal před kebabem a borfem, protože oni mě chtěli zabít. A ty prostě, já jsem říkal, že to ne, že mi to nevychází, že jsi dostal 3 strajky, že jak je to možné, že jsi dostal 3 strajky, Pojterko. Jaký strajky? On, čítám do chatu, neřeš. Tam v chatu prostě. A jak mám získat ty pomaranče, nebo co to je? Vyťaží pomarančovník. Počkej, máme tady pomarančové sady, ukážem ti. Mám otázku. Ano. No. Máte jídlo? No, tak to. Ja keď som to skúšal s modom, mne to ani za Mariu neišlo. Ja som to iba tak zo srandy skúsil bez modu, zapnul si Minecraft a mne proste vyskúšil server. Mne to proste ide bez modu. Počkej. To nie je za problém tým pádem. Tak skúsi cesty launcher proste. Ja nemám jídlo. Ja nemám jídlo, ja taky hledám jídlo. Ja mám jídlo, tady přijďte za mnou. Rada vám jídlo. Ale wait, teraz jsem ten server tím pádem načítal cez Minecraft. Zkusím potom, pojď se na tuto věc. Pojď se sem. No. Ok. Si vezmu. Dobre, tady je náš pomarančový sád, tady to můžeš těžit. Tady máš niečo na to, napríklad tá, na sekeru. Dobrý, prosím ťa, Malofriky, potrebu 2 dia. Ok, ale na co? Na pickax, aby sme mohli ísť do Endru. Ok, fajn. Děkuji. Ale teďka budu potrebovať ešte jeden navíc, ja skúsim vytradiť u Ivana něco. Ok, tam je chlupáč, zubatá sušenko! Mám pocit, že som nespal nejakú dobu. Počkej, ja musím ochrániť. Borci, mám pocit, že sme tu nejakú dobu nespali. Mám fantomov. Dobrý. Ja si membránu, aby sme... Dobrý. Víme. Dobre, ja bych nastavil asi, aby spal 25%, prosím ťa. Ja bych nastavil, aby spal 25%. Ja tu tradiť s Iorem, počkej. Ok, dobrý. Co tam děje? Kde? Ťažíš stromy, alebo nie? Ja? Ten sád máš, ťažíš tam, alebo nie? Nie. Prečo? Však odtiaľ získaš pomaranče. Ona ľubí pomaranče. Chce pomaranče, nebo co? Dobre, už mám... Ale posvatý strom sa nesmí ničiť, jo? Kto zničí posvatý strom, tak pôjde na... Tak chcípne. A stane sa z ňou furt ísť. Oh, to je pomeranču, kávo. Vezmeš motiku a ty pomeranče bude roztvíst, to si bude roztvískáš. Takže... Co? Slyšel kámen, klub. To bylo. Čau jogurt, čau kokos halien. Dúfam, že to není reálny halien. A nechceš na naše multiplayer SMP? Ne, promiň, ja hrám už na jednom SMP a to mi stačí. Důležitá informace, nikoho nezajímá, když řekneš streamerovi SMP pojde na tvoje SMP. Vždycky řekne ne. Tak nazdar, aha. Menší rada. Tak. Taká menší, no. Tak, čau. Ale počkej ma. Jestli tady to SMPčko skončí a bude jen to SMPčko nějaké zajímavé, tak je možný, že tam půjdu. A těba se nikdo nepýtal, na těba hovoria. Kamo, někdo mi ukradl všechny moje kosti, jsme prosil česky, to je hrozný. Že by to byl Dalí Morada, jako? Není pravda. No právě, jako to mi moc nepřijde, to by nemohl být Dalí Morada, jako. Ale ak...
Tak je hodnej člověk. Já jsem nejhodnější osoba v naší třídě, takže... A on by to nikdy neudělal. Jo, přesně tak. Mě by nezajímalo, kde jsou ty kosti, jakože. Ty jsi mi nechal. Tak jestli jsem nechal ty kosti, tak jsi jako, fakt jako lopata. Už je mám, jsou tady, mám tady, tady to je všechno ostatok. No friky. Jo jo. Tady trošku nafarmím ty, potatoes. I love potato. Ups. To si vezmu zpátky. Musíme ochránit naše zeleninu. Ne, nemusíme. Verami. A už mi došel. To máš kus trávy. To bude chvilku růst, jako. Jsi nějak tyhle brambory. Já se jdu mezi tím najít v realitě. Ale já jsem... A to bych se znal jenom s tom jim. Já jsi tady, ok. Ty jsem tady těž mohl znát, já jsem do... Ty jsi docela hladný. No tady naplisoval tu len na to, aby se je mohl zničit. Musíme tady udělat nějakou farmu, takže tady může být farma odteraz. Tady to odteraz přeměnováme na farmu. A přeměnováme, ano, výborně. Výborně, limonádo. Idiotus totalus. Budu mluvit sám se sebou prostě. Co? Budu prostě mluvit sám se sebou. Ano. Dosad normální den. V podstatě já se aj teraz dořpám sem za sebou, protože si hovorím doslova do stěny. Hovorím prostě doslova... Mám další tipped arrows. Sekunda, někde idem za pár minut, jsem back, okej. Okay. Začal z těch lidí, čo se... A ty to nevečeraš? Limonádo, no tak. Večer je důležitá. Limonádo musí jít na večer. No tak. Tak, jak to bude. Zlobíkuješ. Jsem tu. Vole, chlupáč, tady jsou vypůj. Dobrá hudba. Můžeš tam dát prosím nějaké ty brambory? No. Já jsem joinul. A já sušenka. Joko. Come on. Já jsem tak smutný. Co si? Minus 16 diamantů, že? Minus 6, ne, 19, protože jsem měl ještě ten pickaxe diamantový. Oh my god, wow. Tam to ještě víc než, aaa. A kde jsi nehnal ty diamanty? Na těch, jo? Majně. Takže jsem pod sebe a skoro jsem umřel a potom byla velká kejfka docela. Protože nám do domu zmizli o pár diamantových, proto se ptáme. Kamo, ale pojď se kolik je tam toho dreva. Víte, jak to, že mám dva diamanty? Z kama se objevil ten druhý diamant? Mám pocit, že si má celou dobu vyzvět tady. Ne, já jsem měl jeden a já jsem měl tři, já jsem ti hodil dva a teď se tady objevil v inventáři jeden navíc. A já ho nemůžu najít s kama. Tak já si nestěžuju. A máte nějaký plán na Nether? My se tam dostajeme jako první. Tak jo, ale my tam jdeme spolu. Jdeme nejdeme. Ne? Ne, není pravda. Ono je to jen, že se tady zapíná. Jo, tak. Myslím. Má někdo z vás ten obsidianový trap? Má někdo diamantový krumpáč?
Ja som vycraftoval a teraz idem vyťažiť obsidian. Dobre, ja potrebujem obsidian, abych mohol to... Ja vyťažím všetky obsidian na... Ja som bol v tom druhým týmu a oni říkali, že také ešte nemajú obsidian. Ja viem, že nemajú. A pretože na celom svete je len ideál labelek. A říkali, že moc nechtiejí za začátku chodiť do toho nedru. Tak že nejdřív bychom to vylutili bychom ty blaze a zničili bychom ty spawner nebo nic takového. Spawner nebudeme ničit. No počkej, já si vybudovujem. Tak ale prostě vyberem to tam prostě. Do základu. Jako, taky, prosím tě, jako můžeš jít ku tomu lavaleku mi tam doniesť vodu? Jo. No. Protože... No, sice je tam... Obsidian, ale... No a potom je ešte láva, nerabí do nich spadl. Protože znám se. Jo, jak hodně. Já řeknu, že jo, tak hodně, hodně dobře se znám, když jsem. Jak dlouho se znáš? Ještě tady. Tak dlouho jako žijem. Jak dlouho žiješ? Tady máš bucket? Tak dlouho, kolko mám rokov. Kolik máš obsidiánů? Kolik máš rokov? Protože já jsem nedostal do toho až Bucky Challenge. Já jsem ho vzal, podej mi tři obsidiány. Ale protože jsem za to nedostal ten Ice Bucky Challenge. Ne, tři. Ještě jeden. Jej. Jakom počkej, protože jsem jen nedostal za to Ice Bucky Challenge. Co já vím. Bye. Bucky si nechej. Já teď budu můžu udělat enchanting typ, takže si můžeme konečně enchantovat věci. Jakom napísal jsem ti na Discord, něžo. Je? Podívám se. Už se bojím. OK. Tak dobrá informace. Kdo by čekal, prostě, že to tam bude. Co? Čekal. Tajná čestka. Chceme mít naše drahé sugarcane. Mám jeden sugarcane u sebe. Já tři. Dáš mi jeden? No. I když další ne, já bych si umřel. To jo, no, ty jsi totiž lopata. Ne, Jure, ne, Co se ptal, Jor? Ne, tady nepostavím portál, no, Náš portál. Vlastní portál. Pro nikoho jiného, než pro hobity. Máte tohle? Máte portál? Ne, ale... No, ještě ne. Mám 9 obsidianů. Mám enchantovaný TSC shield. Mám ho na unbreaking. A když nás ještě viac našli, tak vyťažím všetkým obsidian, čo tam zostal. Tamo Philips, nedokáže vydržet 5 minut, takže bys tam byl jako Edward, tak jo. No, zjistil jsem. Zdravím vždyroch ľudí na streame. Jak sa máte? Čo ste mali dneska na obed? Ma zajímá. Pomáli ste nejaké písomky v škole? Mieli. O tebe viem, to už vravil Ior. Iron. Áno. Bruje Iron. Ježiš, ja som sa teraz posral. Ja som si myslel, že sa prepadnem do lávy. Kámo, tady mi skončí za ten mladosť, pritom ťažím toho obsidiánu. Odíde ruka. Kámo, ty vole, mne vážne odíde ruka, pritom... Kámo, víš, jak je to dlhý, než vyťažíš jeden blbý obsidián.
hej, Sušenko, kde seš? Sušenka. Sušenka. Sušenko. A máme zase těma chlupáče, ale to nevadí. Zase je to ještě v pohodě. Tady je. No, pojď sem. Flak, mi mečem. Flak. No pojď blíž, no tak. Co vůbec mám? A já mám asi sharpness. Kamu, můžeme se vyspat, já tady mám fantomou. Já taky. Prosím, vyspí se. Už jdu. Kamu, zna tady nebo nějaký furísek dozadu mě přijde, dozad. Au. Vyspí se, prosím, spí. Richard, jo. Rychle, ale... Jako Manofrik, jo. Jo, abo ty, abo to je jedno. Ne, jakože Manofrik je furt. Jaj. Počkej, furt je s tvrdým abo s měkkými, jsem se tě pýtal. Tvrdým. Dobrý, tak jsem to a správně šadí. Bohnu ví, jak se píše furt. Kamo, to jsme se neučili na slovenčině. Opravdu, ale měli jsme se to učit v angličtině. Tam jak skloňovat. Skloňovat je možná. Máš fur, což je, jsou chlupy. Tak furry, chlupaté. Bys měl vědět. Co já mám? Víš, jaké mám známky z angličtiny? Asi si je víš představit. Čtyřku? Pět? Ne, trojku, nebo dvojku. Chápu, tři minus. Ty máš 3,89 na bakalářích, ale učitelka... Richard má 0, já nemám bakaláře! Manofriky má 1,0. Já mám 1,11. Já jsem za celý můj život nedostal ani jednu pětku, ani čtyřku z angličtiny. Nejhorší známka byla jednou trojka. Čiže myslíš na vysvědčení, alebo přímo? Ne, jakože celkově známky jako. No tak to není pravda u mě. Kdyby ses podíval pouze na angličtinu, tak myslím, že jsem totální nerd. A potom se podíváš na němčinu, ze které jsem minulý rok propadal. A tento rok mám čtyřku. Tak nevím. Němčina je úplně fekál. A proto je to dost podobné angličtině. Není, němčina je o dost horší. Angličtina je nejlehčí jazyk na světě, jako. Němčina je největší fekál na světě. Pritom, já jsem nikdy nebyl na jazyky, já nevím ani slovenčinu, ani mateřský jazyk, ani jiný. Ani češtinu, ani nic. Dobrý, 35 obsidianů mám. No. Já ti dám ty obsidiany a všetky schováš. OK? Ne. Jo, kamo, kam to jsou jedině obsidiány na mapě. Zatím, počkej, já ti... Ne. Jo. V kejvkách si. Takže... V kejvkách je další lávo. Samozřejmě, ale to se ani nebude chtěj robit, tady máš. Nazdar, já tady jen procházím okolo, ani nevím proč, já jsem sem prostěšel. Jore, tak teďko neschovávaj. Jore, pojď za mnou. To je úplně ultra tajného. Jo, chtěl bych něco říct ti. No, všechen obsidian, co existoval na planetě, už není. Jo, je. Také mám tady v ruce. OK. Takže, všechny. Ivane, víš o tom, že já mám tak trošku, jako... Pojď se, co máme. Co máte? Jore, pojď se, co máme. No, že to máte, jako mě to je co jedno. No, vy to nemáte. Že ano. Jore. No? Máte sugar cane? Sáví. Sugar cane? Ne. Nemáte sugar cane? Ej, otevři ty dveře! To ty se tam uvízli. Máš sugar cane, alebo nie? Ne. Okay. Nemáte sugar cane, ani jeden? Ne. Kde je zubatá sušenka? Já nevím. Zubatá sušenka! Ty jsi nám hala. No, a co? Ty jsi říkal, že mají sugar cane. Ne, jsem neříkal. Ale kde seš? Zubatá sušenka, kde seš? Já ti chci dát celé své čespoň. Já jsem v kivce. Zapnu. Máte jablíčka normální?
Ne. Měl jsem dvě, ale já jsem je zkonzumoval. Máme jenom pomaranči. Tak to je ale krutý. A našu krásnou farmičku za tebou. My máme tři. Měl by se udělat portál, protože za dvě minuty jdem do ne... Tak ti udělal tak, náš portál je obsaděný, takže tam nepůjdete. Jaký portál, jak jako obsazený? No, my máme vlastně portál, tam nepůjdeš. No, ale tak právě, že se jde jedním portálem do netru. No, nejde. No, no jde přesně tak, jakože naraz, jako chápeš, jako ne. Hromadný. Ne. Ne. Ale proč nebo ráda? Ne. Takže chceme mít nether pro nás. No tak nepůjde se do netru vůbec. Ah, nice, Zubata. Já se nepůjde do netru, jako. Zubata, což jako nedělej si zatím čas. No dobré, bude jediný portál, ale bude u nás. No tak jo, klidně, je to jedno. Mě jedno, kde bude. A jediný... Limonado, to není dobrý nápad. Limonado, to bude potom znamenat, že když budou chtít jít do netheru, tak musí jít až k nám. Což budou víc potom u naší blízky. No, jestli bude chodit ku nám, pojď ho tak, potom bude vykupné za to. Ne. Jo. Tam by se lidi vkradou, nebo si udělají svůj. No tak si udělají svůj, ale nech si ho dělaj. Pomocou jedných bloků, čo budu hledat po celé mapě. Jo. Další. No, ale nejsou jo, další. Já se chci zpět, pozři se na to, pozři se na vzdělávání. Hm. Forge? Asi no. Nejnovější, no. Jedna 18 dvojku potřebuje. Mhm, no, no, mám. Zapasím jedna 18 dvojku a teraz mám nechat Forge, hej? Ano. Má je Forge. OK. Neudělej, okay. Neboj. Ano, ano, čau. A ty je mod. Dobre, já už dělám mod. Len, no, to je nechcem, aby... Nechcem mať zverejnené súbory. OK. A proč je tady jen trikapitátor? Já potřebuji trikapitátor, jo ne. No to je. Nebude tam. A nebo všechny ty hradby jako. To? Jedno z toho. Já pojď se na tady to, vidíš kde jsem Jor? Tam si zde ho, tady no. No tak vidíš, kvůli tomu to trikapitátor. Tady máte. Tady to je naša farma na dřevo. Ale... Pořád se musí těžit ručně, a nej to musí dát. Jako pozdí se na starý lava lake. Může se sklidně pozdět na lava lake, který tam už není moc. Vím, no. Ani obsidian lake už. Okej. Okay. Dobře, já jdu se teda pryč. Okej, okay. Pozdravuj ode mě Borfa a že bude... Že ještě jednou... Bude tam být strašně podozřivý, takže ho zabiju. Okej? Okay? Děkuju. Dobrý, ten, mám frky. No. Že, dobrou chuť. Děkuji. A za druhý, pomůžeš mi tady to prosím se zbavit tady všechno tady dřeva? Já mám exku, která má efficiency 1, takže... Mně to pojede o pár milivteřin rychleji, takže jako... Víš, jak se tady to stane? Protože oni... Ježiši. Oni... Oni... Jdeme. Dobrý. No, oni? Že oni orange tě, stromy nemusí mít prostor na to, aby vyrostly. Nice. Takže... Takže to je prostě jak nedrživo. Dobrý, no jdeme. Se, všichni do teďka jsem do jednoho hovoru a jdeme do toho nedru, takže postav se někde portál. OK, dobrý, počkej má. Mano frky, já bych to postavil tady do hory. Já se dívám. Já bych to postavil tady. No, počkej, já jak to mám, ještě ten Minecraft mám tu ještě nic na stole, lebo... Já ale u sebe teďka nemám obsidian, já jsem mohl... Já ho mám. Já mám i flint and steel. Ne. OK, dobrý, jdeme teda tady postavit. Asi dej to, no. No. Ok, ale já bych dal tady, že postavím budovu přímo. Kdyby náhodou tě chodili furici, chápeš? No, zatím dejte jenom portál. Už jsme tam měli být, že jo? Tak jdeme. Tak nech všetci se přijdu, nech všem všetci přijdu. Nech všem všetci přijdu, kdo tady nebude, tak dostane plakanec. Ale jaké jsou sousedky moře? K ním do bejsky. A jaké jsou sousedky bejsky? Minus 350, nějak tak. Že co? Minus 300, minus 50. Prostě úplně naproti té naší base. Proč ti furici skákají? Skáčou. Oni rádi skáčou. Hej, minus 300. Jako jo, právě. Dobrý, hej, napiš ty souřadky do chatu. Nebo kvůli tomu bílou obrazovku. Já jsem chtěl zvětšovat Šreku prostý barák. Nebo kvůli tomu celou bílou obrazovku, kvůli tomu, že skáčou na mě. Jaký jsou ty souřadky? Hej, ale stavěj to dobře.
Ne, já jsem to vymazal, aby to, jsme to postavili, až když to budu, chápeš? A kde to je? Není. Kebabe, není. Kámo, já tu dívám kebabku, mu dajme darmo skoro. A kde to je? No way. Ten portál. No není zatím. Není, ale bude tady. Pracuje se na tom, ale je to limonáda, takže to bude trvat, jo, takže jako buďte, limonáda je buďte patient. Yeah. Kámo, ale ten portál se nestaví ze dřeva, ty když to zapálíš, tak ono to zhoří. Musíš tam hodit rybu, aby se to zapálil. No musíš tam, no ano přesně, musíš tam hodit rybu, aby ta, se to zapálil. Máme portál, pojď. Zapálil. A kde jste? Ryba. Kde jste? Ho musíš zapálit. Jsou tak se koukni do chatu. Jo, tady. Chceš mi vypadat nebo? Je to u nich prostě tady. Chleba. Kde byly ty diamanty? Já jsem se nikdy našel. Nevadí. Co jste udělali? Co jste udělali? Teče voda. Co tam stalo ráno? Ještě teče. ADHD? Nebo tady se zničili všechny ty torčky. Nebo já už to vracím. Na šlachtra ty zlo. Sušenko, kde seš? A jsme se stejně nechytli. Ježím. Do bruntáckého všeho vývaru. Dobré, čekejte, já jdu se zbavit trošku nějakých zbytečností, například 400 ironů. Jsou teda skoro všichni tady. Jak to, že máš 400 ironů? Že bys... Ako vy máte diamanty, tak my máme irony, tak ti řekni. Kamo, srovnejte si tady ten povrch, kamo, my se tady máte úplně jsou tam všichni až... Kamo, však jsme hobiti! Pardon. Předtím je... Kamo, kdo zapalil ten portál? Kdo zapalil ten portál? Bro! Já. Hoďte tam vodu. Ještě nezapaluj! Aha. Nebroč kvůli tomu, to není až tak jako deep. It's not that deep, právě. A tady to zase brzy poletí dolů ta. Ale kdo to tam zase vytopil? Dobře. Tady ta torčka to úplně, tady jako... Ale já bych to tak rád boholil to dřevo. Dobře. Já bych tak rád boholil to dřevo. Vytěžíš to a já na tebe použiju tohle, jestli to vytěžíš. Dobrý. A jestli to vytěžíš, tak dostaneš ještě... Ano. Okej, okay, jo, to je dobrý. Pojďte všetci. Pojďte! 3 sekundy potom, co někoho nakazíš, tak on nakazí tebe, jako mám pocit kvůli tomu. Ne, nemůže. Nemůže nakazit přece. Trom. Dobré, počkajte, musíme urobit rituál, protože spojíme do nedru. Pojďme tancovat okolo stromu. Strom. Svetý pomaračovní. Svetý. Je to lepší. Proč si tam dal Česku takhle? No, nevím, ať se dá otevřít. Proč nejde otevřít? To zničil strom! No, opravím, ježinko te. Nech to tak, jak to je. Ho rozbil. Však to tak je, jsi nic nezměnil. Takhle to necháme, to nevadí. Ne, pojďte do nedru, jdeme teda do nedru, jestli to nevadí takhle. Jachim, takhle to nevadí. Jachim! Pojď za mnou. Ale Jachim nemá armor, se na ní podívejte, on je úplně bezdomové. Zabijeme ho! Zabít! Menhad! Ne! Všechno vrátím. Já mám jeho věci. Jak ta sušenka tam je za tím plotem, kálo, ty jsi fakt pekál. Co tam dělá? Vyhodil jsem všechny věci. Porfe, dej mi ty Jachimovy věci, já moje. Kamo, mohu si říct, že tady nemáš rozpočtu. Jediný, co jsem dostal, tak bylo tohle semeno. Ale ten armor, limonádo. Ale nemám, armor nemám! Tady je. Ale diamantovej. Nemám! Kamo, rány. To já nemám. Já to mám. Limonádo. Už to má kolo. Už to má, já jsem to vrátil. Já si nemůžu nic enchantovat. Já mám ten šerku krastací barák, ten je úplně majestátní. Hej, a kde mám ty irony? Kde jsou ty irony, kámo, pro kola? Kdo má irony? Já jsem všechno jsem vrátil. Ale zase limonáda jako klasika, když někdo... Já jsem, kámo, my máš 400 ironů, my nepotřebujeme... Kámo, zabiješ mě a ty kokos...
vážně to pošlu. A líknu tvoji IP adresu, to ne, ne, ne. Kde máš tě věci, ale já ti enchantnu, jestli mi chceš hodit tvoje armor, hoď mi ho a já ti ho enchantnu. Jo, děkuji. Já mám dostal IP, ale lapis potřeba. Ne, ne, máš lapis, Sušenko? Počkej, to... pryč. Ne. Ne, to je hezký, ty vole. Počkej, já jdu poprosit bohy na nebesích, závorka bohy chlupáčů, ať mi daj diamanty, jo? No, prosím, čo rituál! Prosím tě, můžu lapis, Sušenko? Nemám. Už jdeme, ale... No, počkejte, jdeme udělat rituál na zapálení portálu. Obávám se, že Bůh mě nevyslyšel. Žádné tak počkej, počkejme, pustí to ještě znova a půjdeme, půjdeme zapálit rituál jen do portálu. Okay, já už jdu teda, Archime, pojď taky. No, je, pojďte, Manufriky, pustí to znova a pojďme urobit rituálom, ok? Počkej, já mám nápad. Hej. Ale jako, já nemůžu... Jo, no, mohli jsme udělat trošku admin abuse, ale tak bezbraného, jenom aby to bylo epický zapálení portálu. Co to je za dveře? Co ty chtěl udělat? Tady to máte hezký. Dáme, uděláme ten rituál, začne Thunderstorm a trefí tam bleska, tím zapálí ten portál. Chceme to, alebo nie? Pro content. Tady prostě díra. Jore, chceme to, alebo nie? Jako, technicky to bude admin abuse, ale já mám flint and steel, takže jako nic se tým nezmíní. Chápeš? Jore, chceme, alebo ne? Hej, můžeš si vzít bramboru? Ne. Prosím. Neber brambory, nebo budeš v plynové komofě. Dám ti upečenou bramboru, čo ty na to? No, já chci bramboru. Normální bramboru. A bod plesnivenou bramboru ti můžu tady ještě. Chci bramboru. Tady máš weed, hodil jsem ti weed. Chceme 8 cobblestoneů. Tak to si jako zabere. Brambory jsou prized possession. Může mít pouze Subata, Suženka, já a ta limonáda. Jete mi někdo kobl. Ani Jachim. Na. Jachime, na. Cobblestone. Kdo to udělal? Děkuji. Kebab. Dobor to udělal. To nejsem já, však kebab má splněnej a tím ben. Co se stalo? Ne, nic. Ne, máme zahrádku na bejsce. Já vím, mně to došlo. Zahrádku máme. Dobré, takže... Tak jdeme to udělat pomocou toho, alebo ne? Chceme admin abuse, alebo ne? No já nevím, Ivan... Ale bude bezbraný, chápeš? Mhm, tak já nevím, jak je to na vás, Ivane? Jdeme rozkvět nekrást to jídlo. Jore! Irone! Ironmane! To je Ironman prostě. A jo. Panik. Jore, si mutlej! Iro... Tak ako? Joho! Limonádo! Ole mole. Hej, všichni budeme spamovat Jáchem kolo. Jo. Hole mole! Už mi laskavě nekrást z té PC. No. Jak tam máš mi z té PC. Já jsem ti z toho nikdy... Borci, hele, nešikanejte Jáchima a už jako by jsme měli jít, si myslím. Dobrý, tak počkejme, uděláme to tady, Jore, tak jak jsem to... Jore, uděláme to tak, alebo ne? Počkejte, já chvilku. Musíme trošku admin abusenout a udělat tady epický rituál pro content. Ne. Dobrý, okay, tak nic. Zlobíte si se bezbrané, ale to nevadí. Tak uděláme jinak, tak pusti ten soundboard a potom to zapalíš. Pusti ten soundboard aspoň. Jo, ticho všichni, ticho. Ticho, okay. Rituál. Neměli bychom být u posvátného stromu? Jo, to mi... A já jenom vypru tu hudbu. Dobře, počkejte, dole armor. Já s flintem, všichni si sundejte armor. Iba topánky, iba topánky jsou povolené, iba topánky. Jedinej, kdo bude mít něco v ruce nebo v offhand, tak budu já a to zapalovač. Protože já půjdu potom k portálu a zapálit. Můžu mít tady to, protože tady to se bojím. No. Dobré. A některý se vypíká sekerkou. Ne, počkej, Manufriky, čekej, Manufriky, prosím tě. Počkej, ještě.
super. Jsem rozbil internet. Opsík do psík, opsík do psík. Dobrý. Ukradl tu bramboru. Ne, to je, kámo, prosím. To je, pojďte všetci ku naše... Kámo, já nemám druhou vrstu. Já nemám načítal druhou vrstu, kámo, to vyzerá tak goofy. Máš? Ale ne. U mě. Jachim Bike, jestli budeš hodný, tak možná dostaneš brambor. Jednu bramboru. Jo, Jachim Bike. Jachim Bike. Kámo, chceš dostat bramboru, chceš dostat bramboru. Jachim Kolo. Blambolu, dej mi blambolu. Dej mi blambolu. Prvně musíme vykonat rituál a musíme zapalit portál, jako. Blambola, okay, už se všichni připravte na rituál. Rituál funguje takhle, jo. Budete obcházet strom. Já budu prosit bohy. A bohy, on se připojil, no, se připojil Forge. Jo, nice, tak, čau. Tak ještě jdeme za ním. Já jdu rychle pro něj, jo. Vy už můžete, když tak... To nejde, to já ti dodám. Ne, nemůžeme začít bez tebe, musíme začít. Vidíte někdo můj skvěl? Já jdu taky pro něj. Já taky. Nechoďte. Já jdu taky. Borci. Já už jsem pochopila. Kam zmizol všech? Kam zmizí brambory? Kam zmizí brambory? Já jsem je to. Já jsem je bone miloval a potom jsem si je nechtěl nechat u sebe. Nech mě nikdo nevidí tvůj skin, nemělí to. U Forge nevidím tvůj skin. Jachima, já ho vidím. Já udělám pro něho, nechci je. Hej, kámo, jsi 30 let pozoroval to IRL video, kámo, já jsem pochopil, co musím robiť. Já jsi Slovák, paník. Paník. Haló! Kdo to řekl, kdo chce? Já robím ti armor. Akumana táta. Robím ti armor. Hey, kde seš, Fjordži? Fjordži, já robím... Já na stavně ťažím drevo. Mám pro tebe i pickaxe železnej. Já jsem udělal armor. Máme welcoming gifts. Potom si musíš vybrat důležitou otázku, jestli budeš na mém Alimonadovým týmu nebo na Iorovým týmu. Tak, jdu vám poslat můj skin. Já tě nemůžu najít, kde seš, Suřadky? Počkej, F3, Suřadky, minus 300 a... Počkej, vy jste ho... Počkej, já můžem dojít na našu base club, já myslím, že... Já jsem 200 bloků od naše bestky, okej. Díky Karlovi, nebo jdi na minus 300, tak. Minus 300 a myslím, že 50 je posledná, hej? Víš, kde je Karel? Byl jsi v tej na streamu, alebo ne? Nevím, já si pretočím stream a najdem. Ne, dobrý, tak... Karel je prostě shopkeeper, Karel prodává... Co to je zajímavé? Také nelegální věci, jako. Dobré, legální. To extrémně seká. Nevím, má to tu někdo zapnuté skrz Forge? Já to mám CS Modrif. Já mám CS Modrif. Taky bude. No, Modrif je prostě lepší. Však to, že já jsem to teda zkušal cez skrz Forge a to mi někdo dělá, zkusil jsem cez Modrif a už mi to funguje. Ježišmanko, ty! Modrif Sigma, Rizler, Kiat, já nevím, že Alfa to. Jachime, co to máš za skin? Co se stalo? Jachime, nedělejte se do generál. Jachime, tak to ale Jachime, tak to ti to normálně Jachime, to jsi zabil. Co děláš, zubat? Ne! Co děláš? Ne? Jachime, to jsi zabil. Jo, už jo. Jachime, já s tebe udělám chlupáče, jestli budeš zlobíkovat takhle. Co říkáte na můj skin? Krásná panda. Dobré, tady máš věci. Já bych ještě jídlo do toho. Nikam. Máš nějaký věci? Já Fjordžovi vydávám ještě železný pickaxe, jo? Jachime, máš nějaký já potřebuji jídlo, já mám málo jídla. Já ti dám své jídlo. Máš jídlo? Máš, kdo mu zobral topánky? Jachime, ty jsi mu zobral topánky. Jachime, sebral jsi mu topánky. Jachime. Jachime, ještě jednou vyhoď. Tady jsme teď dát rituál, už musíme zjistit. Kde je Fjordž? Tady je Fjordž. Tady máš ten pickaxe. Dobré, a všichni dole Fjord, armor ku stromu. Fjordž, ty máš pickaxe. Jo, dík. Jdeme. Všichni dole ku stromu a budeme ticho, iba už. Počkej. Bez armoru. Bez armoru. To je drippy, to vypadá dobře. Ok, víš to fajn, můžete mít kalhoty a boty. Že to je pro drippy, takhle se sušenkou prostě. Jo. Mně to lepší vyzerá bez toho. Takže vy budete pomalu kružit strom, já budu
já budu tázat bohu a poté, poté zapálím portál. Mor běží. Tázat můj portál spawn. Jo, okej, chápem, takže potichu. Mám malou otázku, počkej, abys se trošku zorientoval. Nechme žádnou hymnu, protože jsi dobré jako tohle. Tu jsem. Moment, to tady fíl, to se zorientovat. Dobre, ticho. Jsou tu dva týmy, ano. Dobré. Kterém je kto? Aby som sa trošku Limonáda a Sušenka sme jeden tým a potom všichni ostatní sú druhý tým. A ešte si to na. Oni majú lepší kill, my máme lepší zbranie. Môžem byť s vami? Okay. Jo, klidne. Už začíname. Dobre, okay. My ako dom uznávame tady svatý strom všech pomarančov a hobitov. Svatý pomarančov. Okay. Jdeme na to? Jo, můžem. Kamu, ne! Kdo to tam? Já chybám. Ano. Jo. Já jsem vám zubrat toto. Já ne. Kámo, nechte mě srný lamy, kámo, oni po mě střílí. Hej, tady pojďte už, Ior. Oni po mě kamujou, Možeš mi se mě schopný si obrat toto, tu ty pomaranče, a to mám urobit. To ani nejde. Tady už začínáme, kašem na ně, hitelo. Tady máš. Dá někdo jedno plus, lebo já mám 3,5 hangru. No, dobrý. Tak to si zabil. Dobré, všichni ticho, kupu pomaranče. Dobré, a máte všetci pomaranče, aby jsme potom jedli pomaranče. No jo. To už ještě to je moc, jdeme. Dobré, jdeme. Ok. Já už si vyplním hlavně. Kružte, ale já už musím... Dobré. Ticho. O bože můj. Měška. Dej nám dobrý spawn v nedru. Také nám daruj ochranu před chlupáčů. Amen. Jež. To je. Jdeme do nedru. Já! Já to budu první. Já chybám. Ne, jste šulení. Kdo mě vykopl? O, ne. Já. Že bysme ten mali trošku zvětšit ten border. Ne. Jo, ty... No. Ne, to je dobrý zatím. Já mám Ghost Slzu. Jo, děkuju. Tam ale my chceme nájsť, my chceme jakože... Nedo Fortress, nehovorí nic. Tam já mám Ghost Slzu, lol. Já už ho nemám. Jsem se ho dopil. Počkej, mám otázku. Aký veľký je border vende? Lebo asi je potom nemožné získať elitry. To je border, nemám počet. Není. Nebýva. V endu proste neexistuje. Vy tradujete...